Jdeme pokračovat ve hře Cyberpunk 2077. Co říkáte na hlasitost? Jak je na tom hlasitost? Je to v pohodě? Neřve to moc? Já bych byla radši třeba uhlobaron. Třeba ještě budeš mít tu příležitost. Ty titulky jsou v steku, to pokaždý nastavovat, jo no. Nezapomenout na to, protože když se dostaneš do hry, tak se musíš zase vrátit do menu, že? A znova. Mute? Co je mute? Proto se do hypotéky nějak netlačím. Je to tiší? Tak já tomu přidám. Já to pořádně okotlím. Tady nás zase ta ženská poblinka. Víte, jenom se k ní postavíme a už to vrhne, ne? Co je zase? Tak jdem do té garáže. Tady jsou nějaký vztahový problémy, to je vždycky nejlepší. Brec se pobil. Ty tam, nebo se s ním rozešla, on tam brečí a utěšuje ho. Ne, tak dobře, já si to rozmyslím. Co to tady lítá? Asi bude problém u mě. Vzduch taky normálně jede. A zvuk normálně jede, jo? To nemusíš? I kdyby to teď už moc zřvalo, tak když tak řekněte. Teď tu morku pozrací, to se tu děje neustále. Ano, tohle se tady neustále točí dokola. Já půjdu tady, mám. Dívám si, co má tady v kanclíku někdo. Tady je fakt nějaký borec. Čau, mám na prodej Little Mule. A tohle je zrovna dobrý auto. Pokud chceš jezdit v poušti, tak s tímhle neuděláš chybu. Ale auto do pouště asi nepotřebuju zatím. Za 49 tisíc. Mně se to přehodilo jako quest. Já to nechci jako quest, já chci... A co je tohle? Jo, to až budem ve městě. Jak tady mají všude prostě ty mapy. Tak jo, mě úplně zvukovka vypla zvuk. Takže už to jede, jo? Je pro, jak pro Mad Maxe. Ano, ano, přesně tak. Magickou klávesu nebo trojhmat. Mně to dělá třetí tlačítko na myši, že když ho blbě zmáčknu, tak se mi to celý vytne. Už mám našetřeno 230k, abych si nějaký to auto mohl koupit. To je slušná suma. To bude, a jdeš jako do nového auta, nebo budeš kupovat nějaký ojetý, jako lehce ojetý? Can I help? No, you can't. I'll be done soon. The Raffins left are crooked as a bag of snakes. Did you sleep all right? Can't complain. And you? Reasonably rested? I think you had nightmares. You screamed a few times. Really? Don't worry. I'm accustomed to that sort of thing. When Mitch and Scorpion came back from the war, they tossed and turned night after night. For months this went on. Whatever it is, it'll pass. Let's hope so. Já mám skoro 200k vloček. Ti můžu nakreslit auto, já ho dochceš. Come up with anything? For how much? 200k vloček. As a matter of fact, I did. Look here. 337,500 vloček. Wow. Ty nepracuje? Až moc pracuje. Jo, počkej, já mluvím o se. A já jsem myslela, že v realitě Berkillere. Já už jsem zblbla.
Aha. Kolik já mám vlastně peněz? Jenom? Já bych měla víc šetřit. Tady jako odměnu namalovat okay. Auto. Tell me. Where the wrench? The cutter is the AV. Počkejte, bez K? Kdyby? Now you must be wondering how we get the AV to do that. That old HMG of yours? My gun will be useful elsewhere. This caliber would barely dent the armor of a heavy hitter like that. There are other ways. Here, the clamps are solution. A Satwave power station. Power station. Wait, you want to use an EMP? Bullseye. But how? We can't generate that sort of pulse on command. Would you like to bet me? We drive up to the power collection unit, break in and override the controls, lift any limiters. As soon as the AV is in range, we set off the electromagnetic turbo pulse. This should smoke the AV systems. So the drive, nav systems, communications, everything, out like a light. They won't stand a chance in hell. Zajímavý plán. Aren't you, counting chickens? We can't actually know the AV will fly over the station. Of course we can, but we don't have to. You'll see. It's bound to be quite a ride, but not one you'll regret. I've got everything planned out. A co když ne? Remember, need Hellman alive, unharmed. Gotta train not to blow the AV to bits, okay? I know, but I'd say your man had best be buckled in. This idea, if it works, you'll be in for a rough landing. Ahoj Black Shadow, krásný dobrý večer. Jo, já jsem si právě říkal, Skipy, kde jsi to utratil? Kde jsi to utratil? What's gotten into you? Vlček, mám 112 tisíc, hezky. Až bude možnost přetavit vločky na Bitcoin, tak jsou milionář. Kolik když to bude jedna ku jedné, ovšem. Great, hop in. It's cold out here. Tak jsi multimilionář. Tak jdeme nastoupit, se jenom vysmrkám a můžem, no, my pojedeme, takže já se přitom vysmrkám. Who owns this power station? Gov or Corp? Is there any difference? Who do you think pulls the government strings? I'm just wondering whose toes we're about to step all over. V, look around. It is simple. Everything you see is owned by a corporation. Když to bude 2:1, tak ti to prominu. You like to mess with the corpse, huh? Whatever gave you that idea? Mm. Oh, wait. Scratch that. Rogue, Nash, the Raffens. You're on thin ice, B. You just like to mess with everyone. Mm? Well, then I suppose it's a good thing I'm on your side, isn't it? Mm-hmm. And now for something completely different. Weirdest thing you've ever transported. Go. What? Are we playing 20 questions? Come on, answer. The deputy finance director of Kaukaz. That's chauffeuring, not smuggling. He rode in the trunk. Flatlined. Really? Dead? A long story. Maybe someday I'll tell you. Jakože, když ho dávala do toho kufru, byl už mrtvej, nebo až ho vytahovala z toho kufru? To je důležitá otázka. Ještě jsem neprodal bitcoiny. Co? Quick stop? Jde mě hodit do přehrady? Oh. No, to by mě zajímalo, jak je na tom bitcoin. Taky jsem se strašně dlouho nedívala. Ano. We do. Unless you've already used one of these without help while moving. While taking fire from all directions, and still managed to hit something. But somehow, I don't believe that's the case. So don't argue. Just connect. Just connect. How should I connect? Personal link? How else? Just watch the jack. Sometimes you have to jig a little bit. Wired in. Wait a moment. Diagnostics first. Shit, it keeps giving me an error. Odd. Let me work around it. And now, Pan Am, here's Johnny, out in the middle of bumfuck nowhere. Great work, V. Hey,
I think your implant has a virus. The one in the nape of your neck. I've got a bioprocessor in my head that operates independently of me. Probably why your diagnostics flagged it. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. No data will leak out of your personal link. Your ride's secure. Fine. I trust you won't fuck anything up. Okay. Here goes nothing. See that pile of junk? Fire a short burst into it. I'll take care of the calibration. Which could do. Take a look. Good. Next target. Single shot. Next target? Čekej, ale kde je tamhle dole, jo? Okay. Just one more. Longer round. Great. We're done, I think. Mhm. Now that wasn't so bad, was it? Mhm. Tak to bude zajímavá mise. Calibration's fine, but your soft could really use an update. Scanner, controllers, all a couple generations back at least. There's better tech in the bargain bin at a Kabuki flea market. I can help you with that, you know. Yes, sure. The most important thing is that it works now. So where's this power station? You will see in a moment. I know a spot. We'll have a decent view from there. I just want to be sure the area is clear. Sabotage a corpo power station. Jump a corpo transport. Kidnap a corpo suit. Oh. Is this a plug for the word corpo, or do you have a point? Know what? You're starting to remind me of me, 50 years back. Minus the charisma. An impressive cock. Maybe we can just get along. Could be something to that, I suppose. What happened to us, it must have had some effect. You're more like me than you think. You'll see. But it goes both ways. Maybe you're becoming more like me. Nah, no way. Tak. Kdyby si hrál za nomáda, tak by se ti ubyla ještě pašování, no? Google říká jeden Bitcoin 422,000. Wow. To je slušná no cena. Dobře. Tak. Antennas run a ways down the interstate. We set off a chain reaction that starts na the collection unit. Se musíme soustředit. Then each antenna will emit a massive EMP burst, while our AV flies right into our net. We just have to send out the pulse at the right moment. Let's go get her. To bude těžký. When we arrive at the station, you overload the systems. I'll set up a bypass link for the detonator. Aj Korvine, krásný dobrý večer. Mně tak napadlo, že ty už dávno máš udělanou ikonku Verča Ryb na Discordu, máš kočičku, co by se nedalo lehce převést, hned budeme mít další k dobru. Já mám teďka rozdělených docela dost kokinauta, abych už teda dodělala všechny a měli bychom využít všechny, takže bude i tato. Ale bude jiná, ale ano. Chybí mi tady dost emotů, takže myslím si, že zítra bych něco mohla dodělat a něco se přihodím. Tak nevím, jestli to bylo tak, co jsem slyšel. A co jsi slyšel? Jedno, čauky, krásný dobrý večer. Why don't I start with the transformers? Make mayhem in the relative voltages. Rest should move faster after that. Not a bad idea. That's just... Yeah, I know. The converters. But they shouldn't be a problem. I'll just crank everything up past max. Seems we think alike. So what now? We wait. We should time our arrival to the AV flight plan. Got it. We wait. Tak to jsem slyšel dobře. Good. Time to roll. Jo, ano, tohle. Uh-huh. Říkal to, ano. AV? By myself? No. Tohle skutečně Silverhand říkal. Power station, EMP, the systems, networks. Came up with a really solid plan. Thank you. How you approach things, that's the trick. Mine is the AAA. What now? Assessment, assembly, action. Whatever your task, you do three things. Start by assessing what you already have and what you'll face. The problem. Then you plan with those variables in mind. Take what you have, get what you need, assemble things, people.
Finally, you take action. Simple. Got one word for you. T-shirts. AAA. It's all you need to lead the good life. That and the occasional cold beer. Hmm? Your method, AAA. That all you? Not at all. I learned it from the Aldecaldos. Mitch and Scorpion. They were trained in something like it during the war. Then they made it their own. It's come in handy, I can't deny. And it will again now. What if, something goes ass Man, up? Are you cereal? Well, then your ass had better improvise. Did you really think I'd just give you a foolproof secret to success? Gotta say, almost had me believe in just that. Hello, děkuji moc za follow. Děkuji moc za follow. Okay, we'll be there in a moment. One last time. We drive in, fuck up the system, and get the hell out of there. Hold on tight. This could get a little bumpy. Že by konečně trošku bude něco drncat? Připojit se a jdeme na to. Ale já ho cítíš ho, že? Není to tak jako, jenom je to tak jako, že ti to fakt nechutná. Tak, bude mi to říkat, co mám přesně střílet. Tady ty drony. Dobře. Musím se trefit. OK. Takže tři lovecký drony. A jsme tu. Wow, to je docela fetchy. Bum. OK. Tak. Jdeme, rychle, rychle. Rychle. Přetěžit. To ne, to ne. Dobrý. Přetěžit. To je docela nebezpečný. Jajajajaj. Počkej, tady jsem tady ještě něco viděla. Tak. Poslední. Hodně nebezpečný. Jdem. Let's get out of here before it lights us up too. Čupy. Já se nemůžu otočit, to je blbý. To by dělá blbě. Musím přicování dívat dozadu. V, get the fuck out before something happens to the chip. Thanks for the tip. You know, I was just about to set up a picnic. Maybe lay out, work on my base camp. Watch out. The next one might. Johnny. Ajaj. Johnny. A tak třeba se vysvobodila. Třeba vyřešila svůj problém. Tak ne. Problém tady stále je. Dobrý, Johnny? Páš docela... Okay, I'm fine. It's okay, just... It's okay, I'm fine, yeah. Just... Delta the fuck out. Not the cleanest job, perhaps, but it still went well. What about the detonator? Is it working? Yes, it's working. And I don't even see a drop in the signal strength. We just need to drive far away enough to keep the pulse from blasting us, too. Tak Veronika parkuje v Kauflandu, rovnou ukazí. Prorazím dveře dovnitř a jedu. Takhle se sekám ráno v práci, Korvine, nezávidím. No, já budu možná zítra vypadat stejně. Takže mi řekne, teď. A já, co? And by the way, what? We are about to knock a multi-million euro dollar Kang Tao asset clean out of the sky. How does that make you feel? We only got one chance, Pan Am. Let's not screw it up. Fear not. I finish what I start. Always. No dobře, věřím ti, holka. Just noticed. What? It's quiet. The hum of the city, people's voices, the smells. It's all gone. Město je přímo před náma. Wind just intensifies it. I think I forgot quiet exists. Mm-hmm. Though maybe not the smells. I mean, the coyotes. Rather hard to miss. Thought that was just the air freshener in your Thornton. Ha ha. Screw you. You'd do better to focus on the AV. Keep your eyes open. Já mnou zadu něco letí.
Jestli to už ono. Hodně vzadu. Ne, ve tři ne, to bych byla asi už úplně mrtvá. Ale vstávám... No, jsou to oni. Ona je viděla štěc s dalekohledem. Aha, tak oni lepší tady. Tak to nefunguje, no, super. A tak jo. Tak to byl někdo jiný, já jsem se dívala tamhle, oni letěli od Pacifiky a to je s tama, aha. Ještě se neorientuju. Give me a moment. Pan Am, what are you doing? Mě by taky měsíc. Ne, ona jde se... Vždyť ho zabije! Prostě dokončím, co mám, tak to rozestřím. That's how you do it. It's losing altitude. Vždyť se zabije. Let's go. Dobra. We got it. No way it stays in the air. Bude ohňostroj. That? Over. AV, unmarked. Losing out. Mitch, there? Scorpion! What the hell are they finishing doing? Finishing up at the generators. Follow them. On my way in a bit. Battery Mitch, should sort Scorpion, itself out. It's Pan Am! Don't go near that AV! I repeat, do not approach the AV! On the way, or I'll start the party without you. It's Kang Tao! Wait for me! Or better, get the hell out! They probably want to help the survivors. Without knowing it's corporate. They can't hear me! The pulse is interfering. Tak by si na to měla pořádně šlápnout. OK, drony. Aha. To se pěkně blbě... To je brdě. Se pěkně blbě míří. A nesmí nám poškodit auto. Hejtoš. Výhnusní droni. A kdo řídí? Kdo teď řídí? Ahoj Frickdowne, čauky, krásný dobrý večer. A teď. OK. Vidíte, to bylo poruchanou věží, ne? Že já bych se nemohla trefit. Hello, byl jsem tu 15 sekund potom, ako mi to ukázalo, že streamuješ a povedal jsem si, že budem první, kdo pozdraví a potom jsem musel odejít, tak neoskrně. Ahoj, Frickdowne, čauky ještě jednou. Takže byl dneska první. Krásný dobrý večer. Už tam jedem, už tam budem, už tam budem. Je tady ještě někdo, po komu můžu stříhat? Ne. Autopilot. Takovýhle povrchu, to by bylo dobrý autopilot. Ricochet, think you can manage? Sure. I'll live. Don't worry. Hey, Aspičko, krásný dobrý večer. Hello. Perfect. Ahoj, Claudio. Čauky. Just in case they missed you the first time. God, I swear. No doufám, stream běžel 15 sekund. Did you hear those shots? Fee, something happened to them. Doufám, že ho nezastřelili. I see the wreck, but no Scorpion or Mitch. Takže je tam ještě někdo další, jo? Super! Tak jdem. Tak jdem. Looks expired. Fuck it. Proč jí nedala V nějaký svůj? V, connect to the drone. We'll scan the area. We have to get our bearings. Vypadá prošle, ale tak jako co? Let's roll. You connecting to visual? Mm-hmm. V, if they got the Alta Caldas. If they got Mitch and Scorpion, I can't... I don't... I know. Connected. I'm in control. Já řídím drona, jo? Oskenuji oblast a najdi stopy, jo? Combat drones. Defense systems active. They secured the area. They're waiting for reinforcements. Shit. Vy něco je? V, this does not look good.
Tak, co ještě můžu naskenovat? I'm sorry. Your clan. Počkat, tady toho. Ostatní mi to nebere. Skenuji agenty. Všechny, jo. Tak počkat, tady vidíme nějakýho. Tady vidíme nějakýho. Ještě je tu něco? Skenuji oblast a najdi Mitche. Jsem asi slepá a nevím, kde ho mám hledat. Počkat, tady něco bylo. Jsou ti roboti. Kde by mohli být? To je ta věž. Všichni jsou mrtví, tak to už ví, ale nemůžu je najít. Zase ten případ, kdybych potřebovala se dojít s nápadem sarkazmu si ironie. Počkej. Nomádské vozidlo. Tady je, počkat, tady ho vidím. Už ho vidím. Krev. Tak. Oběti zemřeli na místě, ale to není ten Mitch. Stopy poškození od naváděných střel. To vlastně můžu ještě přiblížit, že? Tak, tohle teda nebyl on. Jestli už on teda nesebrali. Třeba se někde budou schovávat. Třeba uvidím někde se schovávat. Nevím, jak daleko se mám dívat. A tady mi furt svítí to. Furt mi tam svítí ta žlutá. Žlutá věc. A je tady. Nomádský vozidlo. Tady někdo leží. Ale to asi nic. Tady někdo leží, to nic. Tady někdo leží. They'll tear us to shreds if we get too close. Can't we take it down somehow? Maybe. But we have to get there first. Počkej, tady je škorpion. Už ho vidím. A Mitch je potřebný, tak. Jo, tak už je to on. Konečně ho mám. No a uskenuji agenty. Já nemám všechny. Ještě naskenovaný. Ty agenty. Počkej, tady je ještě nějaký. Toho to asi ještě nemám. Tak. Odpoj se od dronu. OK. Ready for the mosh pit, Shaka Bra. Termovizi to nemá, ale má to přiblížení aspoň. Ahoj, kuzelníku. Snažila se varovat, ale neposlouchali ji, neslyšeli ji. Kokinaute, děkuji mu za 202. darovaného sobíka celkem. Pro Freakdowna. Děkuji moc, Kokinaute. Děkuji moc. A ještě 5 dalších lidí si tady potěšil v chatu. Děkuji moc. Dnes jsem četl, že akce výrobce Cyberpunku klesly celou čtvrtinu. Dost negativní reakce na Cyberpunk. Ano. Všichni, co mají konzole a dřívější generace, asi jako úplně nadšení nejsou. No. Takže. Ale já jsem se ještě na extra recenze nedívala, tak vůbec nevím, co na to třeba říkají jako lidi, co hrajou na počítači, protože tady to relativně hratelné je. A už to funguje kokinou, to je evidentně, jo. Tak. Listen, we saw Mitch. They probably got scorpion too. Toho jsem tam viděla, ne? If they're still alive. They're alive. Everything's gonna be okay. Mind that launcher. It will blow us to bits if we approach. Okay, here's the plan. You stay in the car. No, not so fast. I will go with you. Those are my people. Panam, hate to break it to you, but you're hurt. Wait in the car. I'll try and take out the launcher. I... Fine. But I have Mitch's rifle. I will try to cover you from here. Good idea.
Chábr nápad. Chábr nápad. Jsem ještě neslyšela. Spíš mě zajímá, jestli mi to na PSP se povolí líp. Mělo by. Hele, jak je raněná, a dívej, tak petá. Já jsem čekala, že bude střílet někde tady z toho auta. Ona ještě s takovou zbraní a prostě doběhla tam jak nic. Jak nic. Tak, budeme si muset dát trošku pomoc. Já si, pozor, já si, aj pomoc. Já si tady zapnu tuhle special vizi, ať vidím, kde jsou ti roboti. Mělo by sklíčko už teda na PS-ku 5, ne? To už by mělo jet dobře. No minimálně do toho února, než vydají všechny opravy na ty konzole. Až do února vlastně říkali, že to má být. Mají trvat ty opravy. Ajaj, mě už někdo viděl? Viděl. Kašlu na to. Jo, počkat, ale tady je ten raketomet, že? Já jsem tam jela bez nábojů, já jsem taky dobrá, že? Taková velká mise. A já tady jedu s nábojema do pistole. Já jsem fakt tyhle. A to chci tuhle velkou věc sundat jenom z pistolí, jo? Ale evidentně to nebude až tak složitý. Ale spíš toho raketometu se bojím. To střílí ty rakety. Ještě bych se musela trefit. Tak, tohle mám hotový. Ty jsi ale Verča. Já to prostě vystřílím s pistolkou, jako, co se s nima budu babrat. Granáty jim nic nedělají tady ty normální, to bych mohla změnit možná na... A co jim bude dělat brokovnice? To by mě zajímalo, co bude dělat těm robotům brokovnice. Docela je rozpárá. Nemáte u sebe nějaký náboje, kluci? To bylo docela fajn. Uložit mi to nepůjde, že? Protože jsem v boji. Jsem uprostřed boje. Já bych to pokatal. ale tady máme ovšem nějaký dobrý náb. Odkud mě prosím vás viděli? Když jsem tady někde za horou. A prostě tři oči na mě tady. Tam něco letělo? Kde jste? Co mi dělá, co? Aj Tomaso, krásný dobrý večer přeju. Asi nahodíme zase tu brokovnici, to bylo mnohem účinnější. Když půjdu do inventáře, doufám, že se mi ta hra stopne. A já si dám teda nějaký lepší granáty proti ním, což bude možná toto, ne? Elektrické poškození by se na ně možná mohlo hodit víc. Tady je zápalný granát, průzkumný granát, biogranát. Tak zkusíme po nich hodit tohle. Tohle by se na ně mohlo hodit víc.
No jasně, jsou to roboti, že? Já myslím, že trčí, ale asi netrčí. Tak tady někoho mám. Hej, Kolibříku, krásný dobrý večer. Ahoj, Boomsofte, jak se máte? Kdo ti takhle zmaloval ksicht, teda obličej? No já sama, dobrý, ne? Jak se daří? Trošku tematický ke hře, aspoň trošku. Jsem doufala. Ajaj. Zlikviduj kulometnou věž, no musím se tam dostat. Součástky epických předmětů. Tak jo, a asi už to proběhnu do té věže. Asi to probnu a proběhnu tam. Sice nevím, co se stane, když vlezu sem. Rychle, vypni to. Bude to ještě střílet? Já jsem doufala, že ne, když to takhle jako odpojím. On to po mně střelilo jenom v tu chvíli. Co? Co to křičela? Tady ten je nějakej zaseklej. Dobrý, ale dobrý pro mě. Já jsem ho tam nějak zarazila mezi ty šutry, že se asi nemohl hýbat už. Tak, pobereme všechno. Tady máme hlavně nějaký náboje, třeba budou do té zbraně, do které potřebuji. Hele, dívej, tak je to nádherný, jak vychází to sluníčko. Jako jo, tohle je třeba fakt moc pěkný. Až na tu hořící loď tady, to si nevšimejte, ale dívejte, jak to osvětluje ten hořící kaktus. A prostě tady tu poušť. A ty Joshua Tree, to je prostě nádherný. Nádherný. Stalo se ti někdy, že jsi zapomněla odlíčit a šlo podobně? Ne. To ne. Naštěstí. Jsi mu brala zdravý příhodem granátu do hlavy. No jo, ale už se zasek. Hlavně pokud můžeš, tak si sežen odstřelovačku, která umí střílet přes zdi. Píše skoro snad i pulzní. Skvělá zbraň. Píše Rengo, děkuju za radu. Jako čekat do února se mi nechce? To si do té doby akorát vyspojuju. To jo, no. Píčko, to jo. Jestli MPčko funguje jako u Androidu. Fungovalo dobře, no. Pistole pojmenovaná po Skipim, která dává jenom hetky. To zní dobře. Kdyby si klidně vzala. To bude tak, kterou používá Johnny Silverhand, ne? Ta je tak dobrá. No dobře. Počkat, ale ono mě to furt vede sem. Jo, tady k ní. Jdem dovnitř. Now. Step back! Back! Toss your weapons or I'll shoot! I repeat, drop your weapons! Easy now! Not too late for everyone to walk out of this alive. We called for backup! Bullshit! Last chance. You don't gotta die today. Let's talk. Why should I believe you? Pan Am. Shoot him. Listen. This isn't about you. Let him go and tell me where your passenger is. I don't know where they took him. Hell no. He's lying. You don't know or you don't want to say. Let me get the comms back up. I'll buzz the unit. We'll talk. Jasně, zavolej jednotku. You remember the cowboy, don't you? Fuck! Pan Am! God damn it. Oh shit. Are you all right? Just some scratches. Jo, jsme ti právě zachránili život. Hang on, girl. I'll patch you up. It's nothing. No, nikam jsem nezala. We couldn't retreat. Let's go, ale já se tady ještě porozlíním. Started shooting rockets and shit. Chudák. Jako to zapálilo.
Já jsem se zrovna chtěla jako podívat dozadu, jestli tady ještě něco nenajdu, ale asi ne. Pam, I'm sorry. I didn't make it in time. No. Mitch je mrtvej? No, teda, Mitch ten, Skorpion. Scorpion, the rest. I'm sorry we didn't get here sooner. They were good people. Great people. They didn't have to die here. I should have stopped him. I tried. He wouldn't have listened to you either. Never was much of a listener. Stubborn bastard. I'm guessing since you were out here for the AV. The question is why. Kvůli tomu muži, který ho vezli. I need the guy who was riding this AV. You know anything? See anything? Took him with him. In our cars. Where? West. Small unit. Your passenger's entourage. Must be looking for a way to call base. So you're the ones who hit him with that EMP? Yeah, we tried to warn you, but we couldn't connect. If they took your cars, we might be able to follow their tracks. Panem, listen. I know it's not the best time, but I need Hellman. You promised to help. That still hold? I always keep my word. Mitch, I will find those sons of bitches. I swear. Go. I'll call the crew. Get all this cleaned up. We'll leave my ride here just in case. Just watch the gun, it likes to jam. We'll go by bike. Sounds good. Kang Tao lost contact with their AV. Probably looking for it. Better hurry. But Pan Am. What? You're coming back for her, right? I promise. Tag it in. Let's get going. Before they send a rescue party. Scorpion and the rest. I know how you feel. I mean it. I'll help you settle your score with Kang Tao. I will destroy them, V. Every last one. We're in this together. The bitter end. You know what, V? You're all right. You helped me with Nash. You helped me with Mitch. To my mind, I owe you a favor. Your Hellman. I will find him. Ah, so that's what this is? Just paying your debts? No. Nomads always help. So I'm one of yours now. Sounds good. Let's ride. Hope they didn't go far. We'll see. Má zase nějaký ty? Má někdo zase mžitky? Děkuju. Zbravný tvrdý, jak střílí skrz rukojmí Veroniko, no. A tenhle byl ale důležitý. Our guys were here. Topi pneumatik, ok. A paliva. Tady je taky něco. Tady co to je, jabko? Tak. Čekat. To je naše auto, že? Tady tyhle mi to už nenačte, protože to jsou ty stejné jako na začátku. My tam jdeme pěšky, tady vidíme. Broken. Man, are you serial? Corvine, děkuji moc za follow, děkuji moc. Scorpion said I would hate Night City. No a divnej stín, jaký má dlouhý ruce. Probably better than I know myself. He said when I'd had enough of the city, we would stock up on canned kibble. Fill a couple of thermoses with coffee and whiskey. Broken. And hit the road. Oh, man, are you serious? He said we would get away from it all. Skrička, děkuji moc za follow. Yeah. But he's gone. Shit, B. Why is everything shit, shit, shit? Hey, I know. But look. You're alive. So got a few things to take care of, too. Mm-hmm. You know it. Já bych ji mohla udat. 2500 odměna. Přijde odměny za pašování, krádež a učhářství, přechovávání ukradeného majetku. Oh. Do it. Ne. To by bylo moc blbý.
Mohla jsi tam někdo vzít motorku, takhle půjdeš asi dost dlouho. A proč jsme nejeli tím jejím autem, že? To jsme mohli taky vzít. Jako vážně? Tak to se tam počká. Tak to se tam ještě vrátím, jestli tam má motorka. Pro edáče všechno. To budeš super zlá. Ne, to už by bylo zlý i na mě. Příliš. Já jsem proskočila, tady jsou motorky. Jsem proskočila plameny. Počkat, jestli... Která je lepší? Tak už mám tuhle, no. Nebo nemám ještě, že? Počkat, která je lepší? Tahle, že? Tohle je nějaká moc plná nějakých věcí. Aha, ona stejně na ní jde. Tak já chci tuto, no. Toho sportiáčka. Ne, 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 kam jdeš, panám? Šupkej na tamtu. Jdeme. Aha, já nemůžu jet. Proč nemůžu jet? Och jo, co se tady děje? Jak tu motorku poslala? Ach jo, jedem. Už to funguje. No, ale já takhle... Počkej, já si možná... Tady se nedá změnit pohled? Počkej, to se tady zabiju. Dá. Takhle je to lepší. To bych asi se fakt hodně dlouho prošla. Děkuji moc za radu. Nerkillere. Careful V. A já tam najedu, jak kdyby se nechomenilo. A ona stojí tady taky. Tak já jdu za ní. Poraz agenty na přistávací dráze. Nepovinné. No ale jako nepovinné. Jak pro koho nepovinné? Tak. Zkusíme deaktivovat, jo? Zkusíme to na to použít. Zkusíme to deaktivovat. Tady ty věže. Tak, to by mohlo být Cajku prozatím. Ahoj, jak jsi? Krásný dobrý večer. Ahoj, to beramu. Čau ty. Ještě? Ještě tam něco střílí? Jsem se, že jsem deaktivovala všechny ty věže. Asi ještě ne. Ještě je tam jedna. Tady tahle. Nasadní na motorku nepovinné, no? Je tam ještě dortý. Tady bude plno. Go, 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 bacha, granát. Já bych si mohla prohodit zase granáty, protože tady vypadá, že už budou asi jenom lidi. Tak si dáme zápalný granát. To je něco pro mě, zápalný granát. Krásný dobrý večer. Všem, co jste přišli. Zkusíme ho prolomit. 55, E9... Já taky. Třeba bude mít dobrou tu, dobrou sniperku a půjdete s ním. Já ho vidím. Ještě tady někdo je? Proč mi leze přímo... Proč mi leze přímo do rány? Ta holka. Go, go, go!
Kde on je? Tady. Počkat, oni se zase aktivovali? Kdo je zapl? No tak to jsem mrtvá. Kdo aktivoval ty věže? No asi oni se po chvilce asi aktivují sami, že? No future, tady bude zase nějaký skrytý průchod. Ne, že jsem se ho jako nelekla. Kolik vydrží jako střel z té brokovnice? Kde je? Od toho spálení NPC jsou, aby ti překáželi. Přátelení, jo. Já nemůžu. Já nemám dost věcí k tomu, abych mohla udělat tady tenhle úkon. Bych potřeba zvýšit inteligenci, to bych mohla na 6. Když by mi to šlo, že? Zkusíme mu vypálit synapse. Uvidíme, jestli to bude fungovat. To je tady ten... Rychle, jo? Aspoň, že ho kope, tak ta brokovnice. A kam šel ten sniper? Ale nevypadá, že by měl extra vypálený synapse. Asi to úplně nefungovalo. Jsi přetížená. No, schválně, jako měl tu sniperku, jestli to třeba není ta, co jste mi říkali. Útočná puška, mám ji tady? Útočná puška, to nic. Tady je. Nikomata. Tak to je něco jiného asi. Tak já něco rozeberu, fakt jako něco, co... Prodám za pár kaček. Jako víceméně za pár korun. Za 25. Za 14. 61 už víc. Počkat, a tady je nějaká silová odstřelovačka. No, tak já... Tak. Kolik ti nepřátelé vydrží, je fakt hodně, že jo, Jahodo, taky se mi to zdá. Tak když se nestane, tak 17.3.2021, to budou 3 roky u Verči. Doufám, že se nic nestane, Skipy. Panem se začíná motat před střely. Asi Vera toho víc popíjela. No, dobro, skoro nic. Ahoj, Gimplare, krásný dobrý večer. Dá se koupit lepší procesor a navýšit kapacitu ramek pro hackování, vím. Vím, že teď, jak jsem dávala vlastně to, tak jsem to dávala do té inteligence, která mi to právě otevřela. A vím, že se to tady dá navyšovat. Je to rychlé hackování, tady už mám dokonce něco přidaného. Že se mi víc regeneruje ta ramka během boje. Takže do toho už jsem to dávala. Ale můžu to sem přidat, protože mám další body navíc. Rychlé hacky se mi taky hodí. Mám dosaženo maximální. A u toho prolomení... ...5% šanci na získání, nevím jestli... ...si to hodím ještě tady do něčeho. Tohle by se mi docela líbilo. Tomaso, děkuji moc. Děkuji moc za darovanýho sabíka, děkuji moc. Děkuji velmi pěkně. Děkuji moc. Bere se tohle jako poražení nepřátel?
Protože tady ještě někdo určitě bude. Oni možná budou ještě dál na té dráze. Já se jdu podívat ještě sem. Protože tady No Future mě vede někam k nějakému lootu určitě. Jo, ještě tady někdo je. Ještě tady někdo je. Sice jsem ho neviděla. Nevím přesně, kde byl. Jo, tam už ho vidím. Bude někde přede mnou. Bude tady za tímhle, jo. Brace yourselves! The rest must have taken Holman with them. If they manage to regroup and call for help, we're out of luck. Better hurry then. OK, tak jdem si pro motorku. Jdem si pro motorku a jedem. Jedem dál. Já to s tou odstřelovačkou moc neumím. Takže já s ní budu střílet až když nebude jiné možnosti. To mám jako prorazit? Čekat, tam je ještě modrý předmět, já jsem viděla ještě ten zelený. Čekat, ale to je pod tím autem? Tam se nedostanu. Tohle můžu naskenovat. Já se dneska nějak rozjel to teda. Myslíte, že to prorazím i motorkou? No way. Tohle jo, tak to musíme obět. Je to tady má někam průjezdní? Jasně, že jo. Čeká, tady jsou stopy, to asi nemusím všechno skenovat. Tak a jdeme dál. Pod autem? A jako kolikrát to prostě nejde vytáhnout, i když to by člověk dřepne a je to třeba pod něčím. Takže jsem to vzala, protože většinou to tady bývá tak zabugovaný. Počkat, můžu jet sem, stále rovně. Taky si mohla tím autem popojet? Nevadí. Co bych tam nemusela najet, tak jako... Tady by se mi možná ta sniperka hodila, to možná vyzkouším. Tady je takový kopeček ideální. Ideální kopeček. Na to teda zkusit. Poprvé snad. Tak, já nemůžu použít tuhle, protože na to potřebuji úroveň 20. A já jsem 15. Tak vezmu tuhle, no. Drones, patrols, definitely set up shop here. I see. They must have Hellman locked up somewhere. But V, see that? The pumps look pretty good. Not what you would find if the place were closed. The bastards might have managed to call for transport. We'll know soon enough. Takže a teď. Chceme to udělat tiše? Nebudeme střílet. Jdi dovnitř, no. Hele, a co kdybych zkusil odstřelit tohle? OK. Wow, něco tam letí. Takže ani snipe není jako na jednu ránu.
On nic nedělá, ten dron. Zkusí. Ale tamhle letí něco většího. To je taky takový dron. Oni nás jenom sledujou. A tak možná už něco dodělá. Hele, ne, já si to načtu. A jdu zkusím teda tiše. Já jsem to jenom chtěla zkusit, jak se s ní bude střílet. Prostě uhranula. No moc neskypím, jako, ale nevím, no, jestli asi záleží na který, jako na té zbrani. Protože tahle asi nedávala tolik, aby je to zabilo. Sniperky nejsou tak opět, jak by si člověk přál. Tady není nic tak. Tak jakože fakt silnýho. Kromě té zbraně, kterou měl a kterou měl Silver Hand. Ta byla boží. No já mám dvě ty nekomany. Nekomaty. Já mám si přesnou pušku. A jdem tam. Zajímavá zbraň. Jdem tam a zkusíme to nějak tiše. Koni po mně zatím nejdou, že? Nahoře je ten sniper. Tady je jeden dron. No, myslím si, že úplně tiše mi to nevíde, ale... Tady ta část u pumpy nejde moc, styl, nejde. Ten mě asi hnedka uvidí, že? My zkoušíme. Tady turistická ta, turistická informace. Zastávka. Jsou nějací místní. Kam jsem se tak rozběhla, já jsem chtěla... Já, teď jsem se uklikla, jak nejvíce mohla. Zkusím prolomit. Tak, a když dám chybu zbraně... Chvíj se. Co zrovna dívám mým směrem? Jak chci tu věž deaktivovat? Taky jsem zkoušel a nepovedlo se. Se zase zasníme. Třeba budu úplně... Třeba tě to překvapí. Uvede se mi to. Když už tu zbraň, jak prostředí zdi máš, tak by to mělo jít lehce. Ale já ji zatím nemám, ne? Nebo ji nemůžu použít? Ale ty jsi psal jiný název, než jaký jsem tam teď viděla. Tam je nahoře někdo, tady je. Tady je někdo. A tamhle nahoře je ten sniper. Yes! Zafungovalo to aspoň na chvilku. Vypálili se musí na pse, až ještě mu porucháme zbraň. Jo. Odhalování pozice. Rychle pryč, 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 pryč. Třeba to pomůže. Třeba to pomůže, když tady někam zdrhnu, tak na mě nepřijdou. Ajaj. Tohle asi už nemůžu nějak stopnout, že? Ale když budu tady někde v háji, tak jim to bude k ničemu, ne? Bojová. Kukinou, to děkuji moc za darovanýho sabíka pro D-Shringa. Co to je za... Jo, to je zase ten dron. Děkuji moc. Děkuji moc. A to za chvilku přejde. Teď si mě teda všemu ten sniper nahoře. No jo, no, mě tady podvedli s nějakým odhalením pozice. Čapnul jsem tank a teď zbavila čekám, až bude den. Jdu za něj k Verunce, než něco překvapí. Musí být nepříjemný, že? Hele, dala jsem mu poruchu zbraně? Dala.
Co tady na mě zkouší? A to vydrží jenom chvilku, že? Teď se to třeba seklo pod ním. Kde byla celou dobu tato zbraň? To je prostě boží. Sice vypadá divně, ale teda střílí úplně luxusně. Střílí úplně perfektně. Hned to dolí, no to teda. Já? Ty? Dobře. Pojď, vystrčíš ku. Fire. To je jak v tom, v Rammsteine. No pojď, ještě? Nebo už je mrtvej, že? To dorazilo. Tady jsem nějakou vzala? Jakou jsem to vzala? Jak to? Tak. Je by to zabilo, že? Protože já tím otrávím, ale... Jsem přetížena. Ne, zase. Teď zrovna. V půlce boje. Musím se z něco rozebrat. Tak rozeberem nějaký kravinky tady. Tady jsem viděla ještě nějakou bílou. Za 117, no. Tak, to by mohlo zase na chvilku stačit. No a padám dohánět spánek, tak se mějte hezky, ať se daří. Tomas, mějí se taky krásně. Mějí se krásně, je 22:22. Tahle ti sluší, dík. Mě trochu připomíná Brains District 9. Je fakt dobrá, jako fakt přesná zbraň. Ahoj Aprizy, krásný dobrý večer, jak se máš, jak se daří? Doufám, že skvěle, výtečně a nejlépe, jak to jenom jde. Já našel pistoli, který měl 700 plus DPS a vůbec nechápu, jak může mít tolik, všechny ostatní, včetně silných revolverů, mají max kolem 350. A tohle má kolik? 286. Byl některé, někde tam dole, že? Zabije ho to? Nezabije. A jo, tak počkej, zabila, takže je mrtvej. Natahu pořádně tu zbraň. Teď jsem z toho málem spadla dolů. Co se tam střílelo ještě jinýho? To tady ten, že? Tak. Rozmeře tam pod poledové sprše, takže krásně děkuji za optání. Otužuješ se? Otužuješ se stále? Prajzy? Hodně lidí se otužuje, no. Aha. Co to bylo? Za zásek. Kam šel ten pán? Proč chodí v té lodi? Jak ho mám zabít? Proč nemůžu zabít? Koment ke zbraní. To by mě zajímalo, to jsem zase kecela.
se pozvracel před smrtí. Chudák. Kde ještě někdo? Je tu ještě někdo? Myslím si, že tu ještě někdo je. Halo? I'm in. Helmet, he has to be here. Halo? Je někdo doma? A někdo mi střílí do zad. Ojoj, raketkama, jo? Ještě někdo je tam? A tak jsem začal s tím ze srandy a teď večer bez toho nevím představit. Jako musí to být boží pocit. A byl jsi někde venku nebo čistě jenom sprcha a prejzy? Protože jsem viděla, že hodně lidí normálně jako chodívá do ledový vod ven. To bych asi nedala. Už umře, že jo? Už se nemusím snažit. A plítvat náboje. Tohle nevím, jestli jsem měla pít. Trošku se mi mlží zrak. Jsi přetížená, ne zase. Hele, když jsem tam před chvíli byla, kde byli ti kluci, když jsem byla zatím? Tohle nebylo moc příjemné. Ještě když jsem přetížená, nemůžu chodit. Musím něco rozebrat zase. To je nějaká zbraně, vymíšovačka. Se jim z toho udělá špatně, že zasáhnu, no. Účinná. Já rozbírám takový drahý zbraně. To je taková škoda. Famózní Maxíku, děkuji moc za 4 měsíce. Děkuji moc za 4měsíční resub. Děkuji moc, famózní Maxíku. Doufám, že se ti daří skvěle. Děkuji moc. Zvláštní, co jsem viděl South Parku před smrtí, se nezvrací. A tady ti jsou otrávení. Ti jsou v jiný dimenzi, chudáci. A to dobře, nebudeme všechno pít, co najdem. To by taky mohlo dopadnout špatně. Devon? Někdo mě tady překvapí, ještě tady někdo hulákal. Don't shoot, I'm unarmed. The hell are you doing here? This is my station. Name's Marty. Those fucking suits rode up like they own the place. Took everything. Put me here and locked the door. Don't look too concerned. Ain't my first rodeo. Once the dust falls, the problems disappear one way or another, and I just dust myself off and get back to work. Jak to myslíš, sklíčko? Čekají nabiju a pak střílím. Než mi dochází náboje, pak jí dobiju. Nebo co dělám špatně? Hi Black Dad, krásný dobrý večer, krásný dobrý večer. Má trošku rozbitou texturu na sukni? Jo, no. Kdo ví, to tam, možná tam měl být nějaký obrázek, který asi není tolerovaný. Třeba tam měl něco zprostýho. Asi jde podržet natažení. Teď to nechápu, protože můžu zbraň dobít, jakože Erkem doplná.
A jakože natažením, než vystřílím. Aha, tak to myslíš, jo? A kolik mi to vzalo nábojů? A je to pomalé. Jako asi to má větší účinnost, ale je to pomalý na tu vzdálenost, na kterou jsem zatím střílela, ale dobrý. Brought a man with him. A man I need. Civilian. You must have spotted him. Mm-hmm. I ain't blind. Where are they holding him? Old garage. Room upstairs. Probably keeping him there. Thanks. Děkuji za radu. A Galen dal fečavky. Na přepadení, to mít nabití. Ale to vystřelí po chvilce samo, takže jako nem... Jakože nemůžu s tím jít jako dlouho. Teď to myslím. A teď jsem si vyplýtvala náboje. Tak, ještě někde tady jeden je. Jakože když ho uvidím, že je fakt za rohem, tak tam můžu jít, jo? Tak to můžeme vyzkoušet, jak moc je to účinný. A jak moc se trefím. Ah, tamhle něco je, kamera. Já jsem to možná u něj v tom obchodě mohla vypnout, že? Tady ty kamery. Vyskočíme to na kameře. A tak to stejně zničím na jednu ránu. Já už se potřebuji dostat někam a prodat ty zbraně. Já to vždycky říkám. A pak jdu na další quest a zapomenu to a tady je rozebírám aspoň na matroš, no. Když už nic. Tak a jdeme do horního patra. Třeba ta sukně schovává, schválně vypadá tak špatně, protože vlastně v pohodě. Je to záměrný. Si spíš myslím, že buď tam bylo něco jako nekalýho, anebo... Kdo vás poslal? Hey, easy. We gotta talk. Who are you working for? You're a Nobu Arasaka. Do you wish to take me back or? What a shit-eating rat. He's about to either scream or run. Shut him up already. Not a fan, I take it. You haven't found a fan in him either. Motherfucker doesn't know who to be scared of more. You or Arasaka. No a prezi, a tady ven se ještě neodvážil, takže zatím sprcha, jo? To by mě zajímalo, jestli se třeba hecneš třeba příští rok, víš, jak budeš to celý rok trénovat a příští rok půjdeš pěkně. Pěkně do vody. Don't take this personally. Seem to recall you were gonna tell Takamura when you got home. Dej si mi nic? Yeah, just a sec. I'll call him. Takže jdeme mu zavolat. Just remember, you have Hellman and that's one hell of a card. Try to win something with it. Takamura saved my life, remember? Because it was in his fucking interest to do so. Still just biz. He's no friend of yours. No, not him. Takamura, good news. Got Hellman. Alive. What did he say? Alive. Alive. Not too talkative now. Taking him to the Sunset Motel. I will come to you. Keep him there until I arrive. You got it. See ya. See ya. See ya later. Toho se mu odnese, že? Ono si ho vlastně dá na jedno rameno, toho druhého si dá na druhý rameno a jdeme. Ještě tady něco máme. Vypijeme kelímek kafy, kaktusový džus. A jdem. Vezmu se ze sebou. Zvyšuje útočnost pušky. Třeba má plné kapsy. A tady klíč už garáže, že potom nemůže ani chodit. Jestliže máš zbraň technické možnosti, tak se přeště jaké. A to je většinou to dlouhé natažení, jak je rozbírám všechny zbraně, když neprodávám kvůli předmětům na výrobu, vylepšení a různých doplňků, nejen pro zraně, ale je povlečení a tak. Rozebíráš všechny zbraně, neprodáváš, jo? Já teď de facto taky, protože já jsem se s ním ještě k žádnému obchodníkovi nedostala. Wow. Sure is. Yes. Take him outside. Toss him on the bike. Jo, myslíte, že se mnou přežije jízdu na motorce? The cavalry has arrived. Mitch gathered together a few elder helmets. The road was clear. I don't think we were spotted.
We would still do better not to hang around too long. What do you plan to do with him? Just gotta ask him a few important questions. I sure hope you get some important answers. Saul. Everything's done here. All clear. I heard Mitch is alive thanks to you. Thanks to V and Pan Am. They both saved my ass. I just hope he was worth it. Saul, I tried to raise Scorpio, but he... Maybe I could help out somehow? I think you've helped enough. I tried to stop him. Sure. Ona za to nemůže. Just turn around now. Let it all be damned. You're good at that, aren't you? Look, Saul, it really wasn't Pan Am's fault. Careful. You and me are not buddy-buddy. Besides, nobody's blamed anyone for anything yet. Sure. Right. Pan Am was just helping me. It was my doing, my fault that AV got hit. Without me, Scorpion and his people wouldn't have gone out to grab it. That's the truth. When you're in Aldecaldo, you were always responsible for yourself and your people. The circumstances change nothing. Perhaps Pan Am should ask herself if she's still in Aldecaldo. Damn it all! Hey, don't worry about Saul. I'll get over it. I don't give a damn. But he gives a damn about you, Pan. As soon as he heard what had happened, he ordered us to follow you. He was worried something would happen. Saul? That was his? Look, maybe you two don't see eye to eye at the moment, but you're family, and Saul will do anything for family. The thing is, am I even part of the family anymore? You know you are. Come back to us. I understand. To je těžký rozhodnutí. Ahoj, Noxy, krásný dobrý večer. Sorry you had to witness that. Things just get complicated. Dramatic sometimes. But I will manage. And you. You look out for yourself, all right? Vím, že tam je kokinauta, vím, že tam je jenom, ale zatím jsem ho nenašla. Ani jsem se nějak extra nesnažila. Ale fakt jsem měla to štěstí, jo? Ahoj, Noxy, čauky. Keď už vzpomíná, že mu včera ho hledal tak s jedním cílem, zakilovat ho. A povedlo se mu to. A ženská říká, že je to jedno, přitom zamrzlá jak peklo. Já se mám dobře, Noxy, doufám, že i ty se máš dobře. Budeš mít kapříka, Karlosi. No, budete mít kapra na Vánoce? Nebo co si budete dávat? Nebo řízeček, nebo něco vegetariánskýho, nebo nějakou jinou rybu. Já budu mít asi, jak kapra teda moc nemusím, i když občas ho dělám mimo Vánoce, ale jako klasického trojobalu ho zrovna moc nemusím, tak budu mít asi... Těšila jsem se, že budu mít kuřecí řízek, ale nakonec budu mít nějaké filé. Nebo lososa, takže uvidím. Nedostal se tam, ta je škoda. Saul, Mitch, they really treat you like family. Maybe you should give them a chance. It is not that simple. Like any family. They're coming. You have about a minute to get out of there. Let's move, rychle, minuta. Come on. Take care of Scorpion's bike. It's yours. Moje motorka, já mám motorku. Ale tady ten pan se mnou jindu nepřežije. Jako to by mě zajímalo, jak ho poveze. Dáš se ho pře... Jo. Aha, tak mi ho nepovezem. Dobrý. Pamatuješ, jak jsem se tu asi před měsícem rozplýval nad animákem od Pixaru Duše? Tak u nás se bude promítat až na konci ledna, to je smutný, ale na druhou stranu stejně budou otevřené kina na Vánoce a tak. Tak to snad potom, když bude otevřené, jestli lidi dostanou rozum a nebudou blbnout. Oni by stejně, kdyby to dali dřív, tak stejně to neodvysílají, jak říkáš, no, když to bude zavřený. No, tak už to bude za chvilku, to uteče, konec ledna. To je hned. Kapra už mě nebaví, ale rybí polévku jo. A my děláme takovou krémovou rybí polévku, jakože ona je částečně hrachová s krutónama a je jakoby zeleninová s hrachem a vývar jako z kapra. Je to rozmixované na hladký krém a do toho krutonky a to je tak dobroučké. Friku, klidně to zkus. Osobnou otázku klidně zkus. Uvidím, co to bude, podle toho ti odpovím. Má opravdu dobré ukázky.
Já jsem se na to dívala, jak jste minule říkal, ale vypadá to moc pěkně, no. Já nic, já budu v práci. A nic si sebou nevezmeš, Pumo, svátečního do práce? Nepýtám se kvůli nějakému záměru, alebo tak, neboj, napadlo mi to kvůli Vánocům. Máš přátela, alebo Vánoce s rodinou? Mám a oboje dvoje dohromady. Plus minus. Jakože pojedu k rodině. U nás jedeme lososa a řízky. Lososa a řízky a bramborový salát. Přesně, raději hustší, že? Hustší krémovou, no. A salát. Děláte s majonézou nebo bez majonézy? My třeba, máma dřív dělávala, nebo ona dělá dvě verze. Ona dělá jeden s majonézou a jeden dělá bez majonézy, takže vezme slaninu nebo jako špek a jenom ho jako opraží na pánvi, on pustí jakoby tu šťávu a to zamíchá do toho salátu, že je to takové jakože je jakoby vlhký salát tím výpekem z té slaniny a z toho špeku, ale není tam majonéza. A taky to není vůbec špatné, má to potom takovou zvláštní chuť. A nebo jsme jeden rok dělali salát, ten byl s majonézou, ale dávali jsme tam ty velký fazole, takový ty, jim se říká šváby nebo nějak tak, takový ty obří fazole. A to bylo taky strašně dobré s těma fazolema. Že se tam nedával hrášek a tak a dali se tam fazole. A fakt to bylo dobré. S majonézou, všichni s majonézou. Děkuju, Friku, děkuju moc. Já jen kapr a kuřízek, udělám salát a jedu za tátou. Můžu dovést večeří a dáte si spolu, Carlosi. Asi ne, Max Flaša, tu můžeš mít v práci? Šváby. Ne? Tak jak se je říká nějak? Tak se říká těm velkým fazulkám. Hey. Where am I? What is this place? Netuším, fazule nejím, fakt? Já fazule miluju. Já mám všeobecně ráda luštěniny, třeba i cizrnu, hrášek. Všechno možné. Kromě klasické čočky, jako klasickou čočku tu nemůžu, ale třeba červenou a černou, tak to v pohodě. Já jsem asi vzácný úkaz, ale nejím salát. Vzácný, to jo, hodně vzácný. Ani jako v jakýkoliv úpravě, i když by byl třeba bez majonézy, jako v nějaký zdravější formě. Motel, middle of nowhere. Any specific middle? Doesn't matter. You're not leaving here by yourself anyway. Why are we here? Wanna talk about your little invention? Biochip you made for Arasaka. Fine. But let's get one thing straight first. Yorinobu Arasaka didn't send you? No. This means you must have an offer for me. If your boss will pay more than Kang Tao, I believe we can talk. Ale Mazáku, to jsou ty fazole? Zrovna klasická čočka je asi jediná ruštěnina, kterou mívám. To já ji nedokážu strávit, mě je s ní strašně, ale strašně špatně. Takže tohle prostě nemůžu. Velké fazole pecoky? Pecoky. Hmm. Co tam říkáš fáby? Zní to hnusně, strašně hnusně. A já jsem se vždycky divila, proč se tomu tak říká, asi protože je to tak velký. Si ti pamatuju, jak jsi tu měla tak 10 lidí na streamu a teď už máš 70. Ahoj Varko, to asi fakt, dneska je vás tady tolik? To je pěkný, to je hezký. Jak se máš, jak se ti daří od té doby? Ono to není až tak dávno, ale už je to víceméně tady ve streamovací době dávno. Jak se máš, jak se daří? Jako já si ten salát dám jednou, ale nepotřebuju jíst 5 dní, jenom protože jsou Vánoce. No my ho máme na štědrovečerní večery a na druhý den na oběd. A pak už ho taky nikdo moc nechce. Ale on se většinou sní, takže se ho dělá jako relativně přiměřené množství, aby se to takhle právě snědlo. Tu klasickou čočku si někdy udělají z kápí a uvidíš. Je to skvělý rozdíl, pravda, musí se to umět udělat. No. Já fakt, já jsem jí měla jako v jakýkoliv úprave a vždycky mi bylo blbě. Vždycky. Nevím, jestli by mi namáčela se všechno a fakt jako prostě ji nedokážu strávit, jenom jestli je tam nějaká látka v ní, ale prostě je mi fakt strašně špatně. Nobody sent me. I got a problem and you're gonna help me.
And what does that have to do with the biochip? Your tech's trying to kill me. Pretty sure that's not how it's advertised. If you wish to file a complaint, I'll need more details. Got Johnny Silverhand's construct stuck in my head. And I don't want it there. Silverhand? Construct? That's impossible. Non può Where me. Did you get this biochip? Non to vám neřeknu. Clept it off Yorinobu Arasaka. Job for a client, but the client left me out and to dry. And you decided the best place for it was in your own goddamn head. Actually, wasn't a bad idea. Construct rebooted me when my own goddamn head took a bullet. I always knew Yorinobu's plan would fail. I just never imagined it would turn out like this. Arasaka's prized tech really is in the very streets of the city. Musíte mi ho vytáhnout. You have to remove the biochip from my system. It's not that simple. Look, you made the thing, didn't you? So where's the problem? If you're telling the truth, you slotted in a new experimental version of the biochip. Jak se to liší od normální verze? How's the prototype version different? It's got a different engram, something more... Aware? Aggressive. The biochip is what's unique, not Silverhand's engram. The previous version of the chip was only used to communicate with pre-saved engrams. It was rare as fuck and cost a fortune. Yeah. This one's rarer. Meant to install and activate the engram in a new body. When I left Arasaka, the project was still in the trial phase. Fakt, Jerry, fakt. Ahoj Jendo, ahoj Lukáši, krásný dobrý večer. Jak se máte, jak se vám daří? U nás jedí salát na štědrý večer k obědu a večeři a potom ještě na druhý den. I k obědu ho máte. My většinou oběd máme takový postní, jakože většinou si dáme jenom cukroví nebo nejíme. Vidíme zlatý prasátko. Takže my většinou oběd neřešíme na štědrý den, abychom měli hlad na večeři. A pak ho máme jenom teda večeři a druhý den. Ahoj, Distejdo, krásný dobrý večer. Yeah, great. Your tech works. Now get it out of me. Well. I would have to see it first. No. Já vám nevěřím. We just met. Haven't built up that sort of trust yet. How did you think this was going to go? If you want me to help you, I must examine you. No, dobře, no. Tak se podívejte. Okay. Unbelievable. It looks like... Can't believe this suit's the one who's gonna help us. No, uvidíme, co teď dělá. Analyzuje mě každopádně. Mazec, přicházím z práce, domů s prchou, pouštím Veru. Ahoj, Destajnu. Krásný dobrý večer, ještě jednou. Co se děje? What is it? What a pity I won't be able to examine it fully. Yeah, real shame. You could have been his guinea pig too. Tell me how to get rid of it. I'm afraid I have bad news. Your neural network has completely deteriorated. It can no longer function independently of the chip. The only thing I could do... Woohoo, it's bargaining time. ...is to give you information on a good clinic in Sweden. They'll help you through the terminal stages. Minimize the pain. But you said the project was in the trial phase. You don't actually know how it'll end. Oh, I do. I just saw the construct devouring your brain. It's programmed to take over its new environment. At all costs. And your little meat brain is helpless against it. So no matter what, sooner or later the engram wins. Yes. And from what I've heard about Silverhand, that seems to be exactly his style. Huh. I see my reputation's grown into Arasaka legend. Bude zajímavý. No jo, no, to je klasika. Klasický vánoční obžerství a do toho cukroví. A proč to cukroví nejíš? Proč jsem ho tady dělala? Tak u nás zase dělají salát maminka se sestřičkou na oranžeji do nějaké vánoční tématiky, třeba stromeček a tady. Možná, až si vzpomenu, tak to vyzkouším najít někde ve fotkách. To je pěkný, to je hezký skip. To je šikovné.
To jsou šikovné. Dárky už mám skoro všechny noxy, naštěstí. Doufám, že i vy. Jsme v čudu, no, to teda. A je kady? Kodl? Nebo je to i? Čauky. Čauky, kodle. Na Vánoce budu u táty, dáme večer a pak vezu dárky dětičkám k bratrancovi, takže budeš mít takový objíždění. Ale je hezký, že jdeš za tátou, Carlosi. Kdyby mi někdo udělal išelský dortičky, tak to všechno sežeru. To jsou nějaký s alkoholem, ne? Nebo jak to vypadá, Berkillere? Já se těším, že budeme s mámou dělat vosí hnízda, my jsme to nikdy moc nedělali a já jsem jí říká, já to chci zkusit a budeme dělat. Takže vlastně já tam jedu v pondělí, úterý a budu dělat tady takovýhle rychlý cukrový, který je se dělá na poslední chvíli, tak se na to těším. What exactly is going on in my head? You tell me. What's it like to have two personalities? Because it's not like you're hearing voices. You are both yourself and Silverhand simultaneously. Já vidím ho, můžu s ním mluvit. I can see him and talk to him. You're not talking, but yes, I understand what you mean. Have you noticed the construct's influence on your decision making? Nah, I'm good. She's given a rest. Nedokáže. When it comes to my decisions, Johnny really is just a voice in my head. Maybe he has a different opinion, but he can't make me do anything. Agreed 100%. You are one fucking stubborn. It's not host. As if one of you wins the debate. The scale simply shifts, slowly but surely. Co ti myslíte? What do you mean? You will start doing things that were once unthinkable, at least to your old self. And you know exactly who he was. A fanatic. A terrorist. A suicide bomber. Well, fuck me. Who's trying to mess with your head now? That is why I believe it would be better for you to consider clinical isolation at this stage. To nechcu. Žádná klinická ta izolace vůbec. Já už mám vše. Jo, mě to dojde asi pozítří, nejpozději, takže už taky budu mít všechno. A kdyby mi, jo, to jsem četla, tak právě přišel mail z šerefa Cyberpunku, byl úspěšný, jo, no. Oni teď, já si myslím, že přistoupí skoro na každý, na každou vrácenou hru, když psali takový omluvný dopis, tak si myslím, že jo, no, no si. A tak to hodně štěstí je s tím patláním, no, to věřím. Já jsem to fakt ještě nikdy nedělala, ale asi to bude, no, to spojuješ tři věci dohromady, tak to bude drsný. Ahoj Dreaming Wolfe, pěkný večer, přijdem na stream a počívám o koláčoch a přitom jsou v dietě. Před Vánocema v dietě, schválně jako před Vánocema, nebo budeš i přes Vánoce v dietě? Hodně odvážné. This is costing me time. At least Johnny never whored himself out like you. Are you defending him? Or is that Johnny speaking? Mm-mm. Oh, let me guess. Yeah. He already tried to take over your body. You know, just for a little while. No. Would you though? Could be fun. Johnny? Kidding. But watch out. Suit's getting ready to talk your head off. Fine, stačilo by. You know what? That's enough. You just playing for time? Because I can't tell. Are you trying to convince me you're useless? I mean, in that case, I can just shoot you in the head and save us both some time. Oh, finally. I will try to help you. If you come with me to Kang Tao. Pokusíme se, nestačí, to teda. I'll try, just isn't gonna cut it. Release the crack. Actually, it's almost like you're trying to buy your way in with the Chinese at my expense. Do you even realize how much data is in your head? Even if I can't help you, the data must be saved. Well, fuck me sideways. What a half-brained gong. He just admitted you're right. Ahoj Claire, čauky, děkuji moc za hosta, vítám vás tady, jsme zrovna v rozhovoru s panem Hellmanem, nevím jestli hrajete Cyberpunk taky, myslím si, že jsem to nevěděla u tebe, teď, a jak to šlo, zlepšila se nálada, je všechno v pohodě, a šlo to dobře, Dárku, děkuji moc za follow, musela jsem přijít, ti říct, jak ti to sluší. Jo, děkuji moc. Děkuji moc. Jsem trošku experimentovala s barvama. Děkuji moc, Claire. Děkuji moc. A děkuji moc za toho hosta. A vítám vás tady všechny. Dáme teda Cyberpunk. A, pardon, já jsem něco pustila, co jsem nechtěla. Broken? Man, are you serial? I don't mean to rush you, but... Jo, naštěstí, tak to je dobře, že se všechno spravilo. Brejtos, děkuji moc za follow.
Pan Hellman je pěkná vtěrka, ano. Tady furt na nás mluví. Kámo, odpovím. Got any other ideas? If you think there's anyone else who can help you, I could give you the blueprints. Complete project documentation. Kang Tao offered quite the sum for it. You got it with you? He's got to. Gonk's fucking useless without him. He... Takamura? What the hell is he doing here? Ano, volali jsme ho. He's got a few questions of his own for you. You play nice. He might even save your ass. Třeba ten z něho něco dostane. The blueprints. Tak, máme to tady. Zajímavá technologie. Fatální poškození. Okay. Tak, máme nahraný to, co potřebujeme. Cyberpunk nehraju, nechávám to ostatním, a že to hraje lidí, že? Celý Twitch skoro. Teď už to opadlo, ale... hodně lidí to hrálo. What will you do with them? I haven't decided yet. Are you serious? You know me. I can be impulsive. Dobrý, tak jdeme. He's all yours. Ahoj, Petrus. Krásný dobrý večer, přeju, Petrus. I hope we can come to an understanding. That is certainly in your best interest. V, I will remember this. No. Tak, udělali jsme si u něj dobrý ten, dobrou reputaci. Tak. Nedala se mu sklenici vody. Nelidské. Tak, a máme docela velký problém. No, já myslím, že se zhroutí. Teď bude vypadat jak jedna z těch, co jí je špatně. Já nevím, co to je. Křeče ve třetím trimestru. No, third trimester cramping. Ha ha ha, joke away. But you look pretty spent. Fuck! Máme problém, velký problém. Ona kouří, co dělá? Ajaj, už se to přetáčí. Proč si chce zapálit? Fuck Arasaka, blah blah, smash Mikoshi. You really are turning into me. Mhm. Nekouřit, budem pořád ví. You're a manipulator, an egotist, and a cynic. Every time you open your mouth, you gotta bury someone. You know, we get along as the need arises. Maybe it's time you started trusting me more. Tady zase někdo zvrací před náma, to je hrozný. Lekše do mě se krásně, mě se krásně. A čauky všichni ještě jednou a děkuji moc za všechny follow. A teď tady byla hodně taková kecací scéna, tak je to vždycky těžký vyvážit. A to je ten zrazený bodyguard. Ano. A je náš přítel. Nebýt toho mizerného technického stavu, tak se to paří non-stop. To je ono. To jo. Jakože fakt hodně lidí nemá možnost si to pořádně zahrát. Vůbec jde, prostě PC je PC a tomu se nic nevyrovná s výkonem. Jako hra není vůbec špatná, pravdy, že má bugy, ale fakt vyladit tak obří hru je sakra těžký úkol. A to, že lidi dávají většinou refund PS4 a Xbox, tak za to nemůžou, že to jsou zastaralé konzole a nemají výkon, aby to utáhlo. Ještě to jelo na krásnou grafiku, je zázrak, že tam pořádně jde. Jo no, jenže oni říkali, že to na těchto konzolích pojede, tak to je ten problém, proč asi refundujou. Že předtím jako tvrdili, že to pojede i na těch jako na všech, oni to chtěli dělat na všechny verze. Takže to se nedivím, že jsou naštvaní, že si to chtěli zahrát a vlastně nemůžou. Hele, tam letí dva, no právě. Ahoj, Rampo. Krásný dobrý večer. Já to dojedu, až už máme trošku volného, doufám, jako času. You can be a charming guy. Just make the effort. Charisma flows. A přitom si myslím, že to správně funguje. No hint of later remorse. It was Mikoshi I was after. Wanted to destroy it. Gave Sokka ample time to clear the building. You knew countless people would die.
Don't kid yourself. Nixon, I hate you, bro. Take lives aplenty yourself. C-scale is a problem? No problem je ten šílenec v mojí hlavě. Zasloužíme si jeden druhýho. Guess we make quite the duo. No, we're not the same. What I did in Sokka Tower, no doubts, no regrets. Might fool someone else with that, but I call horse shit. What do you know? Co budeš dělat, jste Iro? Bez piva. Ahoj Tomriel, krásný dobrý večer, krásný dobrý večer. Tu vzadu snad už musí... Tam vzadu musí snad už zvracet ty ponožky. To tam stalo už předtím, že? A ne, to byla jiná, oni se jenom vystřídali. Got no idea where I'm going. Asi umřu, to ne. Be a living legend. That's all I wanted. Feels like I'm barely surviving. Test of a person's true value? Death. Facing it. Staring it down. You still got a chance to be somebody. Bullshit. Nothing dignifying in suffering. Death. Not how legends are born. Jaký to bylo, když umřel, like? No? Můžeme si pobavit s někým, kdo umřel. What's on top of the world? Failure not an option, not a thought. Till it happened. Death feels real now. It's only now I know it. Now. Had half a century to come to terms. Mikoshi felt, I don't know, like sleep? Lacked awareness, had no sense of passing time. Didn't mark it. Did what they wanted to me. I just remember. Cold, a black void, fear. Or was that your death? Že ona taky vlastně umřela, že? Takže by si to mohla vybavit, jaký to bylo. A ještě se chce prát. Typická ožralá ženská, Rampo. Jako fakt taková ta hodně opilá. Takový, který jsem už viděla, no, hodněkrát. No, think I get why you detest the place. Shouldn't exist. Of all the destruction and pain corpses wreak around the world, what happens at Mikoshi is worst. Know why? They can change who you are. Turn you into someone else without you even knowing it. Tak jak to děláš loutkama, že? Yep. Goddamn right. Corps have already taken the world for their own. Now they're coming for us. Předně se nechám přeprat opilou ženou. Let's move. Get back to work. Dem. Twitchový turista, to zní dobře. Takový pojmenování. Cestovatele po Twitchi. Vem si sebou ručník, ten bude důležitý. Dakota, jestli máš plánu strávit víc času, tak tohle je asi nejhezčí auto z těch, který mi poslala, ale to nechci. My půjdeme zpátky do města, ne? 3,3 kilometry? Co tady dělá tady ten měšťák? Ty si běž tam, odkud jsi přišel, co děláš tady? Hele, a počkat, já si můžu zavolat auto, že? Já se chci ale ještě podívat, tady je nějaký obchod se zbraněma. Takový krámek. Wow, hustý. No tak mi to ukáž, holka. Co tady máš? Já něco i prodám, já mám docela málo peněz. Abych to trošku mohla roztočit potom, koupit nějaký auto. Mám pocit, jako by od včerejšího streamu uplynulo jen pár minut. Doufám, že tak rychle budou i následující dny utíkat. Už se zase těším na víkend a na odpočinek. Taky. Jinak v sobotu bude jiný stream, jo? Nebude pořád Cyberpunk a v sobotu bude zase nějaký VR-ko. Takže dohráme poslední díl nebo poslední úkol v té hře, co jsme hráli minule a pak dáme nějakou jinou. Takže bude zase nějaký VR-ko.
Bude to nějaký VR-ko. A takže bude změna. Je smutné, že člověk zjistí, že je v háji a že to už není na dlouho, když bez toho biochipu už není nic a funguje pouze na něm a po vytažení čipu by celá nervová síť se zhroutila a přestává fungovat. A v podstatě je to konečná. No. A ještě s tebou můžou udělat, co chcou, že? Pokud se ti dostanou takhle do tvýho toho, do tvýho čipu a můžou ti tam nahrát cokoliv jiného. Dvojí opilou sestru, Dystero, kolik má? Kolik má tvoje ségra? Prodáme vetež. A prodám i nějaký tady tyhle srandy. Jenom tady ty neběžné. Neběžné to prodám. Prodám nějakých pár tady těch. Nějaký rozeberu. Tak. Tady mám tři tady tyhle. Já to stejně znajdu mraky. Balíček karet. Tato hra už se dávno nehraje, tak na co bych si to kupovala? O 3 roky míň. A to je kolik? 42? 42, jo. Okay, 12. My husband and I, we need a somewhat delicate matter handled. We think you could help. To teď nevím, co ta paní po mně chce, jako, abych jim pomohla. S manželem mají nějakou delikátní věc a chtějí. Are you still there, V? Jo, jo, jo. Kde je váš manžel? Vím. Dobře. To mě zajímá. To mě zajímá. Why call me, of all people? Any particular reason? You came recommended. Yeah, who by? I'd rather not say, not over the phone. Is there any way we could meet, discuss some details? No, dobře, no. Sure, let's do that. I'll send you the address. See you. Zase budeme v rozpacích. No třeba to není tak, jak si myslím. Se zákonem proti zákonu, no. Tak to bude. To není tak, jak si myslíte. 12. Počkat. Ne. Já tam neviděl v háji. Já jsem si to trošku poupravila do mých řečí. Ale to má choulostivou věc. Asi chce zažít romanci. Ale se svým mužem potřebuje asi rozptýlení. Ale třeba ta mokrá cesta vypadá zajímavě, pokud je teda mokrá, když se takhle leskne. Vypadá to tak, ale změnu počasí jsem tady neviděla. Zatím, neuvědomuji si to vůbec. Jel kapitén nám prodává nějaký auto. To zatím nechcu. Další auto, to je ono. Prázdný cesty, co se děje? Úplně prázdná ulice. Počkat. Ha. Může takhle, že? Mě to rozhodilo, že mi to začalo ukazovat úplně jinou cestu. Teď jsem si byla v rozpacích, jestli mám zatočit nahoru nebo ne. Nějak jsem to nedala. A jsi se zlepšila v řízení, koukám. A to bylo předtím, než jsem nabourala, že? Hej. Hej, Judy. How you feeling? Shitty, but something came to me. No. So. So what did you come up with? The Mox died. Lizzie's bar used to be a joy house. Tiger Claws killed one girl too many, so people took matters into their own hands. Belongs to us now. Uh-huh. Clouds could stand to get the same makeover. Budem vymlátit oblaka? Got the Mox to agree to take over Clouds? No, I'm trying to get you. Know someone at Clouds will take our side. Co? Jasně. Fine. Got me on board. Oh, yes. Okay, so what's the plan? First up, we gotta talk to Mike Omaida.
If she's not with us, might as well throw our hands up in the air. Sure, Maiko's gonna want to join forces. Ahoj, Maho, krásný dobrý večer. Jo, to bylo přesně ono, Kokinoute. Říkáš to dobře. I expect you to die. To je přesně ta hra, kterou budeme hrát. Guess I can work with that. How well do you know this, Maiko? Too well. No, kde se s ní chceš setkat? Early morning. Clouds will be closed. Hardly a soul lurking at that time. How early? Before 8. I'll be by the entrance. Scratch that. The balcony above clouds. We'll sneak in. No one needs to know we're there. On the balcony. Got it. Ale my jedeme ještě za tou Elizabeth. Jedeme první tam a pak budeme řešit vůbec tohle. To bude asi něco většího. Pamatuj si, Veri, jak vyřešit ten poslední úkol? Vybavuju si to do té doby, než jsem nevěděla, co dělat dál. Což bylo, nebo nevěděla, já jsem to už nestihla. Já jsem musela s tím ramenem, protože já jsem si uvolnila to rameno na té vesmírné stanici. A tam jsem skončila, protože jsem to nestihla a vybuchlo mi to všechno. Ale ano, vím, že si mám k sobě dostat tu bednu, s tím si vzít ty věci a to. Nestíhám koukat na cestu a číst titulky, ani číst chat a to ani nehraju. Uložíme si to pro jistotu, než nastoupíme do černého auta. Ale luxusního černého auta. To nějak moc značný. Dobrý večer. Ráda vás poznávám. Nice to meet you, Mr. Perales. Mrs. Perales. Right again, Liz. You see, my wife is a great judge of character. Said this would work. Now I see why. Tak co je to za kšeft? What do you got for me? Carter, let's go. Elizabeth? Well, as you're probably aware, Mayor Lucius Rhine recently passed. We want to know how, why, whatever else is pertinent. To všechno, co pro mě chtějí. It was all over the news. Of course it was. Media feasted for weeks. Pieces like that are their lifeblood. Right. Think they missed something? We have reason to believe they did, yes. Far as I know, case is closed already. It is. Of course, the police wrote it off as natural causes. Rhine passed at home due to a cardio implant malfunction. But we're left wondering about the cyber psycho attack in City Hall a few days earlier. The police say it was completely unrelated. No s tou pamětí to tak skvělý není, tam real, ale tím, že jsem to několikrát opakovala, tak se mi to tam zarylo. A já už jsem si myslela, že když se cesty prázdne, tak by to mohla být bez nehody. To by nebyla Verča. Rivero. These suspicions of yours wouldn't have anything to do with the upcoming election, would they? Of course they would. If Lucius Rhine was murdered, we want to know. Need to know. Tak, proč myslíte, že se Poldové pletou? What makes you think the cops got him wrong? Got any evidence? Shortly before Rhine passed, he made cuts in the NCPD budget. Perhaps got on someone's bad side that way. In any case, we have the cyber psycho attack on a BD. Our chief of security scanned it but didn't find anything out of the ordinary, so to speak. We need a brain dance editor, a real one. It's raw footage. The brain dance. It has to be back where it belongs Brains. Today, or a lot of people will be in a lot of trouble. If you agree to help, you can see it right now. Ahoj, Akime, krásný dobrý večer přeju. Riadná hra toto, jo, jako je to fakt pěkná hra, Maho. Jo, ty krabice byly celkem otravé, ještě si zadala čas z displeje jako kód, dál už nevím. No, ještě jsi musela zadělat to okno, co ti prasklo, a pak si nasadit tu přelobu. A ještě tam byla vlastně ta vrtačka, musel se vyměňovat ty pojistky. A pak se právě dalo nějak pohybovat tím ramenem. Tak pojďme se podívat, co tam uvidíme.
Well, what do we got here? Question is, what are you doing here? My brain too, isn't it? And this time, don't go scrolling every ass you see. Eyes on the mayor. Stuff belongs to City Hall. Let's make it PG. Takže já to asi rovnou. Rovnou to asi. Rovnou to asi naskenuji. No idea, those ass clowns are all the same. Tak, to bude jenom on, že? Je to ještě něco jiného. Ještě se můžu přepnout do jiné vrstvy, do zvukový. Second conference in 3 days. No idea what this blitz is for. That's why I'm mayor and you're not. Now's when we need the visibility. You're spreading yourself too thin. I'll rest tonight. My room at the Red Queen's race is ready. Yes, of course. Good. Now go. Out of practice. Muslim Queen's race. Cause any intersynapse zaps? Sure, bunch of old Brit farts and powdered wigs shouting, off with their heads! You know, you're allowed to say you don't have a clue. Krásnou dobrou noc a Prajzi, děkuji, že ses tady stavil. Měj se krásně. Přeju příjemnou, pohodovou noc pod stromem. Krásnou dobrou noc. A třeba se příště zase uvidíme. Měj se krásně, čauky. Mada je skvělá věc, když jsem to viděl poprvé, docela mě to vzalo. Ahoj Helsine, čauky. Čauky, čauky, čauky. Dívám, kolik je hodin. 4:12 už je. Tak to ještě není tak pozdě, to je ještě v pohodě. To je ještě v pohodě. Jestli tě tak můžu volat. Pokud to není jak citově zabarvený, tak jo. Asi ne. Jak se jinak daří Mortimu? Nejde nějaký... Není... Ne. Poslední dobou je tak strašně drzej a prostě strašně zlobí. Neskutečně. Počkat, naskenu... Proč to chce naskenovat? To musím přesunout na začátek. A? Už počkat? Už to začala skenovat. Mm-hmm. That or the psycho saw his chance and took it. Don't get paranoid on me. Tak, bude tady ještě něco? Ještě něco by se tady mohlo objevit? Asi až tady u něj. Stop right there. Tak, a teď bude ten útok, jo? Se zkusím podívat do jiných vrstev. V té termovrstvě jsem ještě tady nic nenašla, tak by mě zajímalo, jestli tady něco bude. Tady nějaký hlídač, tady ten prošel tím skenerem. A vidíme, co dál. Tak to asi spustím. Slow your roll, River Ward, NCPD. Police, let him in. Let him wait. It's important. Gotta speak to the mayor's chief of security. Kareem, do it after the conference. Cop wanted to tell security something. Probably that he was standing by to lick Ryan's butthole. Vždy je to citově zabarvené, Veroniko. Třeba ne tak. Třeba ne takhle. Druhá puberta nebo ta první, nevím, co to je. Dávám mu kapsičky, které mu až tolik nechutnají, tak je pruďák, no. A vybuřuje. Ale jak jsem mu koupila takový strom na hraní, tak musím říct, že teď na tom tak strašně neskutečně rádí, že už jako půlku zničil. On rozplítá, jak jsou tam ty zase salut, nebo jak se to jmenuje, ty provázky obmotaný, tak už to z několika kuliček obral a prostě, když si tam s ním hraju, že on si prostě vyleze nahoru, to má 3 patra a on se na to 1 patro lehne, drží se, jakože tam je takový velký
sloup, který je opletený tím sicelem. On to obejme těma packama a já mám takovou tyčku dřevěnou, protože mám strach nepoužívat ruku, by mě ji asi urval. Tak vždycky jako poškrapkám tou tyčkou a teď z někama vyletí taková packa a takovou ránu do toho dá, že mi to kolikrát vyrazí. A on si prostě hraje strašně ostře. Lovecky, doslova lovecky. To bere jakože trénink asi. A vždycky z toho začne různě viset, protože z toho spadne a nějak se chytne, takže jako to je fakt jako strašná sranda. A někdy si na tom hraje dokonce sám, že prostě běhá okolo a různě na tom šplhá a tak. Vždycky po očku nenápadně se musím dívat, protože když se na něj dívám moc, tak si přestane hrát. Takže vždycky tak jako to předvádí zase. Takže docela sranda. Tak si představte, jsem covid pozitivní, takže doma minimálně až do Vánoc, kolik říků. Doufám, že jsi v pohodě, že máš nějaký vážnější příznaky, že je to teda jenom bezpříznakové nebo fakt jako minimálně. A do Vánoc doma, jej. U nás v práci to padá jeden za druhým, včera 4 lidi čekáme další jako pozitivní nebo nemocní, jste jedno. Tak to je brutální. Celkem nedávno jsem si stěžoval sám sobě, že nemám moc čas na hry, myslím, že už budu mít čas. No, pokud to vezmeš takhle pozitivně, jako v tomhle slova smyslu, a nic ti nebude, tak máš toho času hodně, tak doufám, že fakt budeš mít co nejmenší příznaky. To je poděs, no šílený, jako. Mám strach, že mi nikdy urve ruku. Byl bys nás hezký pár. Já se neurčitě nějakou najdeš, určitě nějakou najdeš. Nějakou fajn slečnu určitě najdeš, která bydlí blíž k tobě. Tak kdyby se ti to podařilo natočit, tak bych se i rád podíval, kdo ani, jo? Zkusím to příště, no. Pozitivní a v karanténě. To proto Morty mu dnes nevidno, to má za trest. Ne, on tady spál, jako, nebo spím. A moc ho budit nechci. Probably what happened. Body disappeared from the morgue, sight unseen. And then some pig got himself a new set of wheels and an ugly ass suit. Know that? Or just talking out your ass again? Once you've seen all I've seen, don't need to know things to know them. People are the same everywhere. Okay, it's coming out your ass. Ahoj, rybaku, krásný dobrý večer přeju. Čauky. Tak já to musím vrátit. Dlouho jsem tu nebyl, jak se máte? Já se mám skvěle, doufám, že i ty. A kolik říku, to mě fakt mrzí. A byl by... Jo, to jsem četl vlastně. A jo, zatím jsem v pohodě, žádná ztráta chuti nebo čichu, jen zvýšená teplota, která se mění. A jeden den mám 37,5 a další den 36. Takže takhle, jo. Takže nemáš žádnou vysokou teplotu, fakt jenom jako lehce zvýšenou. A víš, jako kde se nakazil? Má to třeba někdo jako z okolí? Kolik říku, nebo vůbec netušíš? A tak to je jenom virtuální, ne? Počkej, až najdeš nějakou skutečnou. Tak dlouho, včera tu byl, jste jedou a včera řadil natolik, že mi zhodil kameru. Je z toho udělaný i klip. Lidě se, můžeš podívat. Potom co vyváděl posledně asi, ne? Ale už jsem mu kopila do brudky. Ale nechci ho tady dneska ještě volat a pokoušet, co vyvede. Jsou dny, kdy mám i 34 stupňů, tak to už je hodně málo. Terminal crashed right as he went through the gate. Glitch was no accident. No to nebyl, no. A co ten vrátný? Like when you bang some chick and then her sister later, same night. And it turns out they're both sisters of God. That really happened to you? No. But it could have. Ach jo, on je zvrácenej. Proč já to nenaskenovalo celýho? Až teď. OK. Až teď. Protože taky neznám. To bych neřekla ani, že je melodie. Přesně tak.
už je mrtvej. Petr Horvát se jmenuje. Ten, který ho zabili. Tak, bude tady, asi už tady nic nebude. Konec záznamu. Tak to už si ukončíme, vypadá to, že tady asi nic není. Počkáte, jak to, že to nemůžu ukončit? Že jsem na konci. Jak to, že to nemůžu ukončit? Ukončit psychovězi. Že to by mělo jít Cčkem, ne? Ečko je dozadu, Fčko je dopředu, Rko je restartovat, tabulátor je mezi tímhle, levým shiftem je přehazování mezi těma vrstvama. Xkem? Ani Xko tady není. Ah, tak jo, počkat, aha, tak sorry. Proč jsem myslel, že Cčko? Dobrý, Xko funguje, dík. Proč jsem taková? Já čupím? Tak už. Tak. Whole thing stinks worse than Coronado Bay in July. Sečkem se ruší skenování, jo. Tak to jsem si spletla. Ahoj Miguel, krásný dobrý večer. Já mám normálně hlad asi. A dáš si něco ještě, nebo to vydržíš? Počkat, tam byl darovaný sub, že? Tam byl darovaný sub a já jsem to v té schíze přeskočila. Murgule, děkuji moc za darovanýho sabíka pro Miguela. Děkuji moc. Já si tady tohle musím posunout, ať to mám aktuální. Děkuji moc Murgule za dalšího darovanýho sabíka. Děkuji moc. Děkuji. A Migueli, vítám tě tady. Ty jsi dneska rozjel, to klidně přeskoč, to dneska už nemá cenu. Jakože jeden ku tomu, co dal předtím. Já ti budu děkovat do konce života, Murgula, za to, co jsi tady rozdal všechno. Is everything all right? A co jsi tady udělal všechno pro nás, všechny. Neskutečný. Red Queen's race. What is it? Got me. Never heard of it. Sorry. Tak, kde je Holt? Who's Holt? Nemůžeš, kdo je Holt? Ryan's deputy. And his bulldog, so to speak. Running in Ryan's place now. The conference. Why was it held? For no particular reason. Ryan liked the sound of his voice and seeing himself on TV. Yeah, that sort of thing. As far as I recall, the drop in Night City's violent crime rate was the excuse for this one. Ryan came out to tout it. Sorry, drop? Ryan reclassified Pacifica an independent district. Stats for that part of town stopped counting. Ha, clever. Cop who saved Ryan. Know anything about him? Detective River Ward. Good guy. We worked a few cases together. You want to talk to him? I'll put you in touch. Neblázni, koky na úte. Jeden není nuda, jeden je dost, jeden je moc. V? Mayor's hustle. They in CPD? No. All handpicked by Holt. And on a corpse payroll. But there are ex-cops among them. Anyone else besides Ryan's detail have access to the terminal? NCPD. That's it. Sheesh. Ward had great timing. Either has crazy good luck or had a source. Got good info. I'm gonna need some of each. Well said. Sending you his deeds. If you need anything else, let us know. We'll help. Máme nový kontakt. Výborně.
No tohle bych možná chtěla jako nějak ještě dořešit. Tak, jdem zavolat tomu detektivovi. Myslím, že to zase začíná nějak tady zvrhávat, co se týká toho obrazu. Tohle je detektiv, jo? No dobře. Looking into the death of one Lucius Rhine. Wonder why you're not a cop. I'm conducting a private investigation into this matter. Good luck with that, and do me a favor, lose this number. I like PIs about as much as I like the scop at Caliente. I'm no private eye. So what are you? Meet me, you'll find out. All right. Buclatý buvol. Tam jsem ještě nebyla. Uvidíme nějakou novou hospodku. Nebo co to je? Řekla bych, že to bude nějaká hospoda, ne? Buclatý buvol, to zní dobře. To zní skvěle. Dobře, to je prasátko, ale neblázněte. Dobře, to je ledvino. Nic takovýho. Všecko tohle potřebujete. Ulovil jsem hermelín. Dobrou chuť, Distero. Dobrou chuť. A tak kdybychom dali třeba dva lidičky z toho sabíku, to by Verču asi rozložilo na součátky, jo, no? Bych se tady zalagovala a už bych tady seděla takhle. Rozebraná. Jsem nechápal, proč nosí já. Nechápal, a teď už to chápeš? Aha. Nenosí já, aha. Já jsem si říkala, že by se zdíval tomu, proč je nosí. To mi jinak nešlo do hlavy a ty tam čteš. Píšeš, já jsem to čtěla říct. Píšeš a já to čtu, tak jsem řekla, čteš. Nenosí já, no. To jo. Pojďme se v klidu dohodnout, kdo si nechá jako pozitivní v ten samé přeučený čas. To myslím dobrý díl. Teď už by to čekala. V, it's a good thing you answered. I could probably use your help. Probably. Fine. I could really use your help. Can we meet? No dobře, ale za chvilku. Just tell me when and where. You don't know how good it is to hear that. Swing by the Aldecaldos camp. I'll explain it all. The Aldecaldos? Thought you parted ways. Look, it's a long story. Pomoc. Just hurry over. Dobrý. I'm here. Bez ztráty kytičky. You wanna go? Jo, ty to chceš schytat. Jí tam zabočil. Já jsem říct, že jsem ještě nikoho nesrazila. Zatím to tak vypadá. Ne, počkat, mně se to zase přehodilo. Já se s ní nechci setkat, já chci, kdo se vítr sklízí. Z Judy, ne, toto chci. Doufám, že jsem si nezajela, dobrý. 425 metrů. Jedu podle plánu. To jak si to projela? Už jsem to měla trošku v oku. A tady je to úzký, ten mě odře. On narazil do mě. Byla myška. Mafia je zpátky. Ale tady to auto prostě nedobrzdí. Ani zemí. Tak, najíždíme nahoru. Tak jsme to zakřikli a už zase bouráme. No, chápem, len už taky nezvyk vidět lidi bez rušek. A vidíš někde lidi bez rušek. Jakože ty, kteří to fakt jako odmítají nosit. Nebo v televizi, teda v televizi. V restauraci. Listen, got a golden opportunity for you. Word on the streets that when Waco says golden. Tejre, aha. Víš se o tomto. Už jsem doma. No. Dívej se. In the head or what? Dobrou chuť. Takovej hot dog. Dobře, no.
Wow, you're really selling this, Waco. Jobs like any other. Just the clients will. Veřu se očkování. Veřu se pokoroně, no. What makes this one any different? Jasně, my všichni čteme, co píší ta ústa. Ne, já jsem to musela naopak. To je jako, ano, vyznělo to takhle. Totální připadení se by mi nejlepší sranda. Now I'm sure it's a turd and crepe paper. Přesně, tam už jsou i odčipovaní. Ano, tam už nemůžete mít svobodnou vůli skoro, pokud to nějak neheknete. Už jsem zpět umytý a s papáním k tomu dobrou chuť, co máš dneska, Petres? Zase chlebíčky? Proč mám furt na telefonu? Polož to už, ty ženská. Přestaň sledovat. Aha. Ona už nic neříkala a... Meaning he deserves to die, truly? You must be V. Do I look like a criminal prosecutor to you? What do you do, exactly? I'm not a beat reporter, neither. You want the job or not? Jasně, vezmu si ho, ale nevím, kdy na to budu mít čas. Alright, I'm in. Good. Client will be waiting for you by a car at the corner of 6th and Ten si počká, no. Huh? In a car? Client wants to tag along. Be there in person when you put a bullet through the guy's eye. Good luck. Zajímavý. Takže budeme chránit ještě nějakého cizího chlapa. Tak, on si tady sebou někoho vzal. Mind if we step off to the side? Han and me, we're like one mind. Got no secrets. You really intend to work with a merc? Don't know what I intend just yet. For now, gonna see if I hear anything new about Ryan's death. You back on that? Boss already told you to drop it. I can say it again. You know he hates to say things twice. And if you couldn't give a rat's fat ass about any of that, heed my advice. As your friend, just let the case Ready go. For the mosh pit. See me do anything? Just sitting here, sipping coffee, listening to gossip. Fine. Do what you want. I'm not about to be part of this. Gotta go get my little girl anyway. And you two at least find a quieter corner. Murgule, děkuji moc za dalšího darovaného sabíka. Děkuji moc, promaho. Děkuji moc za 574 darovaných sabů, Murgule. Tak neskutečný. Děkuji moc, Murgule, děkuji moc. Celého srdce. Děkuji moc. Aspoň si ten bourák správně zaparkoval u té bedny, jakoby měl jít do šrotu. Já už ty nový, no. Už si musím pořídit. Take it personally. Detective Han's not a fan of anybody, except his daughter. No to zní dobře, Petr, s dobrou chuť. For the attack, you wanted to talk to Ryan's hustle. It's info to him. What was it? Let me ask you a question first. Why do you got your nose in this? Who hired you? Tak, řekneme, pro koho pracujeme. And her husband, Jefferson. The presumed future mayor. Guess I could have seen that coming. Know what? Han was right. Acoustics are a little too good in here. Got my car outside. Dobře, okay. Jdeme sure. S ním do auta. Musím si dát předsevzetí, že na nový rok spálím kreditku. Nebo zablokuješ. Dej si tam omezený počet útraty a prostě přesto nejede vlak. Ať tě to neláká. A píče má čauky, krásný dobrý večer. Je viacero vaktín, no. A nějaká i na bázi DNA, ne? Super emoty, budou další. Pracuji na nich. Ahoj, dneska je Borné, krásný, dobrý večer. On mi naboural auto? Musíme to zdávat. Peter Horvath. Ano, Peter Horvath, ano. The mayor later. They took him downtown, but then he got lost before they could get his statement. Já jsem myslel, že ho zastřelili. Budou i nové, jsem zvrči vytáhl tajné informace.
Budou. Už by tady dávno měli být, ale nějak jsem to nestihla. It means someone didn't want him counting roaches in a cell that day. Before you ask me, no. I got no idea who. My turn. Why is Perales looking at this now? Why does he want it done unofficial, on the hush-hush? Perales could just be scared. Doesn't want the job of a guy who just got carried out feet first? Who would? No těž se, Tavriel. A můžeš být napnutý. Všecko tajné. Tajné jako vždy. Heard anything about it? Know what it is? Maybe I have. Maybe I do. It got anything to do with Ryan? Guy was headed there the day he died. Fine. We're gonna see my CI. All I've heard is some fancy-ass club. No idea where to even look for it. CI might know. Then we'll go talk to the woman Horvath worked for. Or actually, we could see her first. Up to you. Tajné jako tajfun. Tak to zaručeně už jsem. Let's go see his boss first. Guy who can afford all the chrome he was decked out in should have the scratch for psycho-muting meds, too. We'd better check it out. Okay. Tímto tempem se možná někdy dozvíš i jako přesné bydliště. Tak to už je chráněnější informace. Dlouhá cesta. Jako... To říká ještě on? Ne, to není on. Co jmenuje přece jinak. To je zvenku. Tak já to přeskočím. Vypadá, že už bychom... O, oh, ještě jsem to přeskočila. Tak bychom měli kus, kus. So, who are we supposed to talk to? Cyberpsycho's boss, you said? Christine Markov, 42. File has her as Horvath's sole employer. Sole contact, too, actually. Come on, V. A my jsme zaparkovali u domu tady toho pána, chudáka. Tady spí nějaká slečna. No do, tak jdeme. Co je toto? Tady mají obyvák. Aha. To nemůžu vzít? Ani oknem nemůžu vyskočit, dobře, no. Tak jdem, jdem sledovat. Share Blast Market. No tady to bude roztomilý. Děkuju za lid. Rest in peace. No, tak, co? No idea who we're looking for. Gonna have to ask around. I'll start from the left, you take the right. Dobře. Christine Markov? No, but I know who she is. Stand with the tech over on the other side. Christine Markov. The fuck you smiling at? Co si děti ještě zeptat? Hey, friend. You good? Hey. Hey, V, wait a sec. Which Listen to that guy. How'd you rid his chops? Poznáváte to? To nejde moc slyšet. To my untrained ear sounds all right, I guess. Easy listening at least. No why technique second rate, but the feeling? That's what counts. Guys hurt me,
got something he can't take, and it shows. Could stand a little more stage presence. Fingering's all wrong, loses the tempo more than he keeps it, but not bad. Really know how to give a guy a compliment. That how you got your start? Street busker with big dreams? Don't make me laugh. No time for playing my way to the top. Was too busy shaking the world awake. Being at the top can be worth it. Menos brka. Wanna shake the world, you know? Jsem si říkal, jestli tam bude něco známějšího, ale ne. And you pay for it. You spend your lyrics laying waste to the big record corps. Who's gonna sign you then? But give up your ideals, and no amount of Eddies can buy them back. All right, princess. At least you played some gigs. Saw those memories of yours. True. Played where we could. Parks, old factories, underground clubs. Had an audience from the start. Some recorded our stuff, didn't even know who we were. Ooh, mean to say I could get my hands on some old samurai bootlegs? I'm gonna find those tapes. I'm gonna shriek like a little fangirl anytime you open your mouth. Happy? Just you fucking try. Jokes aside, I think those tapes still exist. Ano, však jsme nějaký našli. After all these years. You know, Rainbow Cadenza is not far from here. Club we played till the band fell apart. Great spot. Place for people with their heads on straight. Maybe they'll know something. Já určitě tam právě budou známý věci. Určitě tam budou známý věci. Právě tady u těch pouličních těch. Tak to je ona, jo? You Christine Markov? We have some questions. Záleží, kdo se ptá. Badges? No. Looking for data on Petar Horvath. Worked here, apparently? Yeah, he did. Then he stopped working, started making fucking speeches all the time. Proslovy? Co říkal? Nebo kdy to začalo spíš? When the weird behavior actually start? When you're talking about Petar, weird doesn't mean what it means for everybody else. Horvath never was completely normal. But the post-jail Horvath versus the pre-jail Horvath? Gonks both, but completely different gonks. Ale ne, jako vymodelovat tady tohle všechno, nebo prostě jako naskriptovat to tak. Je to boží. Ta ulice. A hlavně kolik jich tady je, že? Obří město. Oh yeah, made scads on scads here. Motherfucking millionaire, like we all are. So where'd he get the Eddies? Know anything? Look, if I knew, I wouldn't be here selling scop to tower trash. I'd get myself an AV, fly my fucking slim ass out of here. Peter showed up one day with all that. Extra worked up, too. Whacked enough that I asked him where he got it. He said somebody finally seen what he was worth. And then he launched right into one of his tirades. These speeches. What did he have to say? Ryan, corpse got him by the balls and cock, but he still managed to fuck me. His motto. Why'd he have it in for the mayor? Ha! Looking for reason in that whack job? Probably thought Ryan was talking to him through the TV, promising all sorts of shit, then ceasing to give a fuck. Look, I told you what I think. In Horvath's world, everybody was out to get him. Lucius Ryan was out to fuck him, then get him. Pardon, musela jsem se vysmrkat. Takže měl Horvath ještě někoho, po kým šel? Morty dve? Ne. Ty šel za mě ukrát? Ne. Já jsem se musela vysmrkat akorát. Zkušenostních bodů. Horvath had sponsors. Můžeme to hlavně nezjistit. Might seem like we didn't get a lot out of that. Sometimes intel makes sense once you got some context. Say for instance, somebody says they got a headache. Minor detail, means nothing, right? Usually, sure. Jak ním prošel ten chlápek? Oncoming traffic. A neighbor remembers someone had worked on the air conditioner in the guy's unit.
guy whose head always hurt. Accident? Coincidence? Or maybe air dispersed poison? A deliberate hit. You actually caught a case like that? No. Made it up. Still proves my point. Co mu dělaj u toho auta? Hej. Let me handle this, V. No, tak to vyřeš. Já s nima nejsem moc spřátelená, tady s nima. Nechci bojovat, ale ta druhá odpověď byla boží. Jump, clown. Jump. Ejo, kámo. Let's get this party started. Tak počkat, já si na vás dám taky nějakou takovouhle super zbraň. Počkat. Já chci přehodit tuto a dáme si nějakou, co si dáme? Dáme si nůž? Nebo dáme si tu katanu? Ty nůže mají největší účinnost, že? Jeho. Tak, máme nový katany. Jejda, on nemá ruku. Walking the streets with you? Downright unsafe. Got a beef with all gangs or just the tigers? Gimplare, dobrou noc. What do you think? Gotta report this. Jak má tu zbraň skrz ruku? Red Queen's Race. Assuming you're still on board. You kidding? First I gotta clean up the mess you made. Po mně? We'll meet there. Teď on to vyprovokoval. Já jsem řekla pardon, pánové, nebo pánové, prosím. A on to svedl na mě. A jsem měla počkat bokem, no. Kdyby si je rozmátila, i kdyby si měla k dispozici příbrový nůž, no nevím, docela mi dali, ale po katání vezme. Dobrou noc, Kimplare, krásnou dobrou noc a úspěšnou středu. My nemůžeme jít autem, jako on už se mnou nejde. O, to byl zkus. Ten kolizní model je vážně slabota, ano. Ty prostrkují předměty do výkama všudy má. Jedem a já už, děkujem za vašu energii, pěkný zvyšok večera. Tebe taky, Maho, krásný zbytek večera, který asi bude krátký, jestli jdeš spinkat. Krásnou dobrou noc a úspěšnou středu. Já nevím, no, spíš díky tomu, co zažili a v jakém světě se narodili, tak se ta lidskost trošku asi už posunula, protože žijou v tvrdším světě bez asi takové empatie, jako bývávala, ale ne všichni samozřejmě. Takový hnusný bordel tam nadělá a ještě se vymlouvá. Vždyť on po nich taky šel. Vyprovokoval si to sám. Já za to nemůžu. Já za to nemůžu. Dino Dinovič. Nesu dobré zprávy. To si potom přečteme, já už jsem to přejela. Klidu. Byla jenom otočka. Tak zaparkovali jsme. Ajaj, kam to jdeme?
Jo, my tady jenom čekáme, dobře. Jenom u výkladní skříně. Jenom u výkladní skříně čekáme. Ah, už je tu? Můžu jít dovnitř? Jo, můžu jít dovnitř. No to nevím, jestli sem chci jít. A tak to je jenom to. Tady už jsme byli. Nechtěla. Nic bys nechtěla. Chtěli jsme si vzít jenom tu věc, co byla na tom pultu. No. Well, hey. My guy works here. You go talk to him. I'll wait outside. Marko, jako Mr. Bean. Igor says hi. He'll know what it's about. Ale neřídím jako Mr. Bean. Nemám křeslo na střeše. Počkat. He's your CI. Doesn't know me. Well, last week it didn't go so well for him. No, asi půjdem. Tam je, asi půjdem. I think you've got a better chance of getting him to talk without me, at least voluntarily. A tak oni nemají úplně vyměněný mozek, ne? Oni mají akorát napojený ten vlastně ten čip do toho mozku, ale mozek mají jako, prostě využívají jako ty struktury v mozku. Fungování, ne? Ale můžou ti vyměnit i mozek možná. Ti novější mohou, movitější mohou. Come on, Vy. Tak záleží, jak moc jsou schopni zachovat jakoby tu osobnost. Nechcete mi o něm něco říct, to by se hodilo. No pokud nějak nedokážu přinést to tvý vědomí, jako vědomí takový, jaký jsi ty jako. Tak jo. All right, wait here then. Tak my tam fakt jdem. No vejdi do obchodu, ale já bych chtěla vystoupit z auta. Tak, okej. Okay. Už se to chytlo. Přehrou do kybermozku, ale je to pořád jakoby tvé původní vědomí. You're looking for a general inspiration or something specific? Because I can help with both. Looking for a club. Red Queen's race? If I was you, I'd try somewhere a little more welcoming. Lizzie's over in Kabuki is a good start. Or Cloud's in Japantown. Want an address? Look, club's invitation only, right? You don't know the address, means you're not welcome. Igor says hi. Fuck no! Said I was done! I was out! One no, take. Leave me the fuck alone, all of you! Tady mě jdu počkat. Proč běžím zpátky, já jsem teda. Oh, chytu. Ještě že je tady. Jsem se, no, nevím co jsem myslela, jsem se dívala na minimapu. Jsem chtěla běžet tamhle. Nothing to see here, sir. A teď se to přesunulo sem. Come on, ghost, I said. Let me alone, got it? Can't make me do a damn thing. Já taky vytáhnu svou zbraň. Počkat. Come on. Jsem byla příliš blízko. Tak. Schop to. A nikdo nezjistí, že jste nám pomáhal, můžeme ho přinutit, ne? I know people. Rest assured, nobody will find out you talk to us. And this will truly be the last time Detective Ward will visit you. Isn't that right, Detective? Right. I swear it on the spirits of my ancestors. All we want is the courts for Red Queen's race. All right, but this is the last time, for real. It's outside city limits, near the river, Benita Street area. You been there? Made some deliveries. Good. No future, that's it. We got no idea why you want to go poking around there. Club's empty. They shut it all down. Shut it down? Before or after Mayor Ryan died? Soon after, I guess. Thanks, Neil. Vidíš, nic to se nestalo. My shit luck!
Nic se ti nestalo. Akorát se ti rozbila vidílo, Hanu. We were talking about. I'm headed straight for Bonita Street. Coming with? Yeah, sure. Thanks. To je první věc, kterou vidíš o bránce. Srizníme tu ofenu. A on to měl ještě tady nad ušima. Karlo, si to bylo ještě horší možná. On prošel skrz mý auto. No, to je strašně filozofická otázka, jako jak to funguje, jako když prostě, kde je uloženo vědomí, co všechno jako je považováno za zachování toho člověka, co už jako by je smrt. Je to jako tak nadlouho, ne? Nebo nadlouho. Je to určitě nadlouho a je to určitě hodně těžká otázka. Jak projdou tím autem, to je hrůza, ano. Nebo tebou, nebo čímkoliv jiným, co by měl být pevný předmět a není. Už budu končit a vydám se do postele. Pěkný zbytek streamu a krásnou středu přeji. Tamriel, krásnou dobrou noc přeju a krásnou středu také přeji. A já už taky asi půjdu spát. Dojedem tam a já už to asi pomaličku budu vypínat, protože musím mít brzo. Já bych měla být tak lehce po šestý v práci. Tak jsem zvědavá, jestli vstanu. Tohle se bez alkoholu řešit nedá. Tady je nějak moc lidí, asi skončili v práci, ne? Plná ulice lidí. No a to přeskočím. Tady jedu půl hodiny. Na Bonita Street. To máme podobné, se ucítím s tebou. Já také, Gabriel, já také. Ale tady jsme byli, když jsme jeli za tou, že? A za tou panamou. No. Tady jsme se s ní setkali. Tak ještě s ním promluvíme. Tohle je území zvířat, s ním máte taky problém? Animal turf. Any sly cop rules for talking to him? Scratch their tummies. Don't expose your throat. Ha fucking ha. We're short a warrant, so you're on your own. You find anything, tell me. Dobře, takže já to ukládám. Je Lucie. Ne, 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 tady byla ta Panama? Jmenuje se Panama? Počkej. Proč mám za to? Panam. Tak Panam, ne Panama. Panam. Panam, Panam. Přesně, já nevím, proč jsem říkala Panama. Panam, s ní jsem se tady poprvé potkala. Když opravovala to auto. No, já to tady teda uložím. A budu pomalu končit. Protože už je strašně moc hodin. Musím jít co nejdřív spát. Tak doufám, že se mi to povede. Hit z Knight Ridera. Mohl být dřív člověk, co když měl lidský mozek pod kapotou. Dobrý rán dneska, jo? Tak něco jsme udělali z příběhu. Něco jsme udělali i tak jako z těch vedlejších. Které se ale jako určitě týkají příběhu, protože mi to pomůže s konfrontací s těma ostatníma skupinama. No, a já jsem se ani nedívala, na jak jsme daleko v příběhu, ale myslím, že jsem tam viděla nějakých 60% v tom, v kterém jsme teď, a nevím, jestli se to ještě nějak posune. Takže si myslím, že pohodička. Tak jo, končíme pro dnešek s hrou.